pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po její. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z kance Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu ti prospějete to? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak, moc krásný večer, vážení posluchači. Já vás moc zdravím, tentokrát z plzeňského studia Svobodného vysílače. Zase po dlouhé době vidíte mě na obrazovce s panem VK a s Vítkem, které oba zdravím ve vysílání. Takže nejdřív Vítku, měj se moc hezky, ahoj. Ahoj Pavle, zdravím tebe, zdravím i všechny posluchače Svobodného vysílače, zdravím všechny čtenáře Aeronetu a zdravím i tebe VK. Doufejme, že tam máte hezčí počasí než my tady, protože asi v celé republice, České republice jsou různé přeháňky, měli jsme tady dostala vydatné bouřky odpoledne, ale počasí se teď ustabilizovalo, i když je takové dusno, 17-18 stupňů, ale přece jenom ten pořad snad bude dobrý a nebude tak dusný, jako je počasí venku. Takže zdravím všechny a hezký večer přeju. Ahoj VK. Taky zdravím. Já také zdravím, také posílám pozdrav do České republiky. Co se týče počasí, tak to je chemicky manažované v celé Evropě. O počasí vůbec nemusíme mít obavy. To je kontrolováno způsobem, o kterém raději vůbec ani nebudeme hovořit. To už nemá vůbec s přírodou ani nic společného. Každopádně já vám přeji krásný pěkný večer a probereme aktuální témata opět, jako obvykle za uplynulý týden, takže vám přeji krásný pěkný večer. Já myslím jenom, pánové, že bych podotkl, že jak teď podepisují nebo chystají se podepsat smlouvu s Američany na ty dva předražené vrtulníky, tak možná proto tady nám víc prší než celé minulé léto v České republice v rámci té technické manažovanosti počasí. Plzeň to zase opravdu těsně minulo, to je zajímavý, to už asi po třetí, kdy těsně minulo Plzeň déšť, takže tady nepadla ani kapka zatím teda, nebo no, možná... Že to je, jak asi, abychom neodcházeli do tématu, nebo hlavní tématem by měla být politika, ale k tomuhle tomu, co říkáš, tak to jsou takzvané ty tepelné proudy nad betonovými oblastmi. Mm-hmm. Oni tomu říkají betonov... Tam prostě hodně vlastně vstoupá horký vzduch a není možné pro oblaky setrvat v tom oblačném skupenství, proto nad velkými městy neprší kvůli těm stoupavým horkým proudům z toho betonu. Mm-hmm. Je to možné. Oni říkají, že to ty lesy absorbují lépe právě, než stahují to k sobě ta mračina, než právě ta města. Globalisté o tom hovořili na pařížském klimatickém kongresu před třemi, to je to 3 roky zpátky, o tom hovořili, že se z toho stávají časované bomby, z toho, že v podstatě se staví se domy, betonuje se a nejsou tam žádné stromy. Zkrátka
vznikají oblasti obrovských vlastně vzdušných proudů, které sálají ze země a nad těmi oblastmi minimálně prší. To znamená, že prší někde jinde, ale nad těmi oblastmi, kde to je obydlené, kde to je vybetonované, tam prostě prší minimálně. No, takže nevím, do jaké míry tohleto se dá manažovat nebo nedá, ale abychom neodbíhali od tématu, tak se pustíme do politiky. Takže Vítek asi navrhne první téma, jdeme na to. Počasí no, máme se... za sebou, jasně. Počasí máme za sebou, můžeme jít do tématu, prosím. Jasně, jasně. Podíváme se právě nad Pražský hrad anebo nad Lidový dům, jaký tam mají proud, vzdušní proud a počasí právě, protože to počasí a vzdušné proudy tam jsou docela napjaté a velké. Snaha o záchranu vlády je marná. Prezident Miloš Zeman neuhne, jenomže ve stejné situaci je už i ČSSD. Andrej Babiš vyklidil pole a válka se odehrává už jenom mezi Pražským hradem a Lidovým domem. Miloš Zeman znovu opakoval, že nevidí důvod, proč by měl odvolávat ministra, který ve svém rezortu odhalil korupci, a ve chvíli, kdy prezident odmítá návrh premiéra na odvolání ministra, by měla přijít kompetenční žaloba premiéra na prezidenta, ale k tomu se Andrej Babiš neodhodlá, protože není sebevrah. Ta situace se zdá se mění každým okamžikem, je značně chaotická, nepřehledná. Jak by se popsal VK vývoje politické eskalace od minulého pátku, kdyby jsme spolu naposledy hovořili v rámci tohoto pořadu až do teď? Co se odehrálo a jaká panuje situace právě teď z pozice tedy ČSSD, Miloše Zemana, Andrej Babiše, který, jak se zdá, vyklízí pole a přenechává tento boj už jenom těmto dvěma subjektům, vlastně Miloši Zemanovi, který je bývalým sociálním demokratem. A nebo nevím, jestli současně on vlastně odezdal také, stejně jako Václav Klaus u ODSky odezdal členskou kartu, že ČSSD, Miloš Zeman, Zemanovci, tak vlastně už dlouho není členem ČSSD a mezi ČSSD samotnou. Takže jak to vypadá teď? Vítko, jestli můžu do toho vstoupit, prosím tě ještě. Kolem mezi čtvrtou a pátou bylo jednání na hradě a prezident Zeman prý slíbil, že k 31. odvolá, 31.7. odvolá pana Staňka. Takže se celá situace se trochu změnila, já nevím, jestli to víš toto. Nicméně pořád prý ČSSD trvá na tom, že prostě v pondělí asi teda odstoupí. Takže situace se trošku změnila. No, ona se nezměnila vůbec právě. Mám strach. Ne, to není vůbec k smíchu, Pavle, protože já mám strach o Antonína Staňka. Ano, to je možné, ano, on mluvil velmi pěkně. Ne, to není opravdu legrace, ten nátlak, pravda, který na něho dneska v noci dělali z Lidového domu, já bych utek. Já bych spalil rodinu a utek bych. A nemůžu o tom mluvit. To jsou tak, řekněme, informace, protože bych odhalil zdroj. Ano. Takže to, co se děje v České republice, to nemá prostě obdoby. Já jsem to dokonce ani nechtěl komentovat, protože teď v téhleté chvíli, v tomhletom okamžiku, to znamená, že Zdeněk Bakala řídí veškeré procesy, včetně různých lidí, různých hitmenů, různých výhrůžek, takzvaně tlumočených skrze Lidový dům. To znamená, ten tlak je tak obrovský, že já odmítám věřit, že je to kvůli pozici ministra kultury. Tam vůbec nejde o pozici ministra kultury. Tam vůbec tady to nejde. Tam jde o něco úplně jiného. ČSSD byla dosazena do spolupráce nebo do koalice s Andrejem Babišem z jednoho konkrétního specifického a nadnárodně procesního důvodu. Cílem bylo moderovat vládu Andreje Babiše takovým způsobem, aby prosazoval globalistické prvky řízení na úkor těch transatlantických. To znamená, že role sociální demokracie je bezpečnostní pojistka jaderného reaktoru hnutí ANO. A ta tam musí zůstat, nebo měla by tam zůstat. To chtějí globalisté. A ty tlaky, které byly teď, no, řekněme, dnes nad ránem vytvářeny na ministra kultury, jsou naprosto bezprecedentní. To znamená, že mě to nepřekvapuje, to k čemu došlo odpoledne, že nakonec tedy
v zájmu bezpečnosti, tedy prezident Miloš Zeman ho odvolá. Ale ty souvislosti, které zatím jsou nepublikovatelné a opravdu tím bychom odhalili zdroje, takže nebudeme toto nějakým způsobem rozebírat. Já přeji Antonínu Staňkovi pevné nervy, aby to ustál, aby to vydržel, a věřím, že to nebude mít žádné další konotace, žádné další souvislosti, protože jak říkám, tohleto už se začíná podobat Itálii 80. let. Až do takovéto míry tlačit na odstoupení nepohodlného ministra, který si dovolil odvolat jednoho z hlavních lidí, takzvaného Konrádova křídla. Proč Konrádovo křídlo? No, to bylo najdlouhé povídání. Má to samozřejmě vazbu na sudetoněmecký Landsmannschaft, ale Siegfried Konrad, tedy jeden ze styčných důstojníků sudetoněmeckého Landsmannschaftu, má velmi dlouhé prsty, řekněme, na tyto okruhy okolo ČSSD a na lidi, kteří jsou okolo Zdeňka Pakaly a takzvaného křídla nebo takzvaného Havlova odkazu. No a my bychom samozřejmě mohli o tom něco jako povídat a možná nějaký článek napsat o této osobě, která mimochodem je řekněme pod operativním krytím německé rozvědky BND, a to už bylo mimo rámec tohoto našeho pořadu, protože to bylo velmi nebezpečné i s ohledem na některé osoby. Takže toto nemůžeme, chtěli bychom, ale nemůžeme to teď rozebírat. To znamená, že jenom abyste si představili tu situaci, že někde je nějaký ministr kultury. To znamená, zanalyzujte si tu situaci. Někde je nějaký ministr kultury, který sám o sobě neznamená vůbec nic. Je to strategický rezort? Není to strategický rezort. Je to důležité pro národohospodářské procesy řízení? No ani náhodou, vůbec ne. Takže proč kvůli němu takový spor? Proč kvůli němu takový propad? No, propad. Problém je kvůli tomu, že ČSSD se rozhodla, že se bude zbavovat nepohodlných lidí uvnitř své strany, které jsou naplánovány. A pan Staněk je prvním v pořadí. To je nová informace. A oni potřebovali si otestovat, že prezident Zeman je free to go. Že on dokáže, respektive nebude tomuto procesu klást žádné překážky. Ukázalo se, že to není pravda. To znamená, že všechny ostatní plány na odškrtání a vyházení dalších lidí jsou a budou neprůchodné. O těch lidech, o kterých se zatím nemluví, jsou různé takové ty šarády a tak dále, že tady by měl být někdo odvolán, tamhle by měl být někdo odvolán, různé. A pozor, nejedná se jenom, zdaleka se nejedná jenom o ministry za ČSSD, ale i za hnutí ANO. To znamená, pokusný papírek nebo pokusný balónek zjistit, jestli prezident se bude řídit vládní koaliční smlouvou mezi hnutím ANO a ČSSD. To znamená, když se rozhodne, že někdo půjde pryč, protože vyšší procesy řízení, to znamená nadčeské, nadnárodní procesy řízení, nechtějí některé postavy v české politice, jako nechtějí třeba Antonína Staňka, který si dovolil sáhnout na Jiřího Fajta, chráněnce Zdeňka Pakaly v Národní galerii Praha, tak o to vůbec nejde, protože tyto procesy jsou připraveny na dalších mnohem důležitějších strategických státních pozicích. A nemluvíme jenom o ministerských křeslech, ale mluvíme i o procesech ve státních a polostátních podnicích a dozorčích radách. No to už jsou samozřejmě interní informace s přesahem nebo s předstihem zhruba 5 měsíců, co se začne dít na podzim. A proto pro lidi, kteří se na to dívají zvenčí, to
vypadá jako zábava, že nějaký staněk a že kvůli tomu jsou velké rozbroje a veliké halo. Že to je pouze jakási prostě v podstatě vějíčka nebo ten úvodní balónek, ten pokusný balónek, který má otestovat stav vzduchu a ovzduší, jestli tam nelétají nějaké střely a jestli takzvaně ten balónek je průchozí. No, ono se ukázalo, že průchozí není a že Miloš Zeman bude dělat problémy. To znamená odvolání a jmenování. Dvě hlavní zásadní věci. Odvolání ČSSD prosadila na sílu. Zcela jednoznačně. A v takové chvíli je důležitější rodina. To je naprosto jednoznačné. Ale co se týče jmenování nového ministra, pana Šmardy, tak je jasné, že v této chvíli budou vytvářeny tlaky na Miloše Zemana a na jeho lidi okolo. To znamená, v této chvíli bych měl obavy o někoho v okolí prezidenta republiky, protože ty tlaky se teď přesunou z ministra kultury a jeho nejbližšího okolí na prezidenta a jeho nejbližší a v některých ohledech poměrně komplikované a problematické okolí. To bys to samozřejmě víme, o kom hovoří. Takže dá se to přirovnat jenom de facto k Itálii 80. let, kdy mafie ovládala politické procesy v Itálii, kdy přes noc se měnila rozhodnutí ministrů vlády, večer říkali něco, druhý den to bylo jinak a oni s bledým obličejem potom šli a na tiskové konference oznámili, že změnili přes noc názor a tak dále. No dámy a pánové, toto už se děje v České republice. Ty informace jsou zdrcující, jsou děsivé, ale každopádně taková je zkrátka politika. Rukavičky šly po roce 89 dolů a 30 let po revoluci žijete v mafiánském státu. A potom... Slyšíme se nebo neslyšíme se? No, já tě slyším, Vítku, ale tam je nějaký zvláštní zvuk. Já jsem taky slyšel ten zvláštní zvuk. Pavel tam asi evidentně pouštěl nějaké video nebo co a šel tam i zvuk, jo. No to bylo jako když prostě jede nějaký vlak nebo nějaká... Teď no, jo, teď něco bylo? No bylo, tam pouštíš video, ale se zvukem. Já tam nic nepouštím. Teď tam pouštěl nějaké video se zvukem, nebo co tam teď probíhalo v obraze? No nic. To jsem z toho úplně divoký. Jo, já už vím, co. Začala tady šílená smršť venku. Takže ono to možná vzal mikrofon. Jo? Jak jsem říkal, že tady ani nekáplo, tak teď začalo tady teda šíleně vítr a kroupy. Tak zkus vypínat, protože jak když mluví VK, tak ten mikrofon vypnu. já jsem právě šel zavřít okna, všechno utěsnit, takže jsem to zapomněl. Sorry, omlouvám se. To bylo doslova, jako když jede lokomotiva nebo vlak, jo, to bylo... Ano, to zašlo, já jsem šel zavřít okno, protože zašla smršť. Dobře, tak fajn, tak abychom pokračovali v tom tému. Ano, pokračujeme dál. Ne, nezdržovali se, takže mafie 80. let, tam si skončil VK, pokračujeme dál. Jak říkám, já to nechci nějak dlužovat, aby jedno téma jsme neprobírali dlouhou dobu. Zkrátka, já myslím, že posloucháte, nebo jste poslouchali pořady tady na Svobodném vysílači, že i čtete některé články na Aeronetu a víte, že prodůstání mafie do struktur okolo ČSSD sebou nese určité plody, určité chování. Co se naučíš v mládí, ve stáří, jako když najdeš, tak by se to dalo přirovnat. No a různé takovéhle praktiky potom se aplikují i v různých vyjednávacích pozicích s nepohodlnými lidmi, s různými ministry a tak dále a tak dále. To znamená, ano, politické nastavení nebo politické procesy jsou nastavené tak, že na základě tlaku a obrovských tlaků se odvolávají ministři a prezident, když vidí, co se děje, tak musí konat, musí jednat. No a je to nebezpečné vlastně vyslání signálu, které ukazuje, že když se přitvrdí mafiánským způsobem, tak dokáže couvnout i prezident republiky. To je drsné. To je opravdu... To by člověk ani nečekal, ale nemůže nás to překvapit. V žádném případě. Abyste si nemysleli, že žijete v nějakém právním státě. Česká republika není právní stát. Kdyby byla právním státem, tak to funguje všechno úplně jinak.
nebyly by tam procesy, které probíhají, a naopak by probíhaly jiné procesy, které by probíhat měly pro národní státní. Takže co se týče samozřejmě pana Šmardy, tak ten je neprůchozí u pana prezidenta z mnoha důvodů, které jsou osobní, ryze osobní. No a pokud ČSSD bude na něm trvat, tak zkrátka vláda padne. Ale ten signál je nebezpečný v tom, jakými prostředky probíhají takzvaná vyjednávání, která jsou ve obrovských a v obrovských uvozovkách. Takže politika v České republice začíná připomínat jednání mafie a no, chápete, koho to překvapí? No, některé lidi už to nepřekvapí vůbec, protože víte, oni mají krev na rukách, ČSSD, Lidový dům, oni přivedli do hrobu jednoho člověka už, pana Altnera, jejich právníka, který jim vysoudil Lidový dům, jejich zlaté prasátko, no a oni mu odmítli zaplatit. A odmítli mu zaplatit už někdy od roku, a když tak mě oprav, Vítku, někdy od roku 99, už se to táhne ta kauza, nebo okolo roku 2000, nebo tak nějak okolo, to znamená skoro 20 let, a nechtějí zaplatit. Chápete? Takže mají svoje hochy na různých ústavních soudech, kteří to vrátí takzvaně. Exekutoři nekonají, protože mají vystavenou stopku, nikdo na ně sáhnout nemůže. Protože je to globalistická strana, která sice má jenom pár procent, v příštích volbách se možná ani nedostane do parlamentu, ale protože je kádrem globalistů, tak nad nimi jsou drženy ochranné procesy. Chápete, když máte kádry, kteří studovali na Rothschildově univerzitě, London School of Economics, na LSE, jako paní Maláčová, ministryně práce sociálních věcí, studovala mimochodem i tady ve Frankfurtu, zase na Fabianské škole, o tom byl článek na Aeronetu, mají tam další kádry, mají tam pana Petříčka a další, jsou za dobře s různými arabskými obcemi, jsou za dobře se sudeťáky, no tak chápete, že takové procesy potom dosahují určitých souvislostí a určitých konotací, ve kterých se potom odráží ta politická realita, že už si najednou, jako říkáte, to nemá přece vůbec s politikou nic společného, tohleto je práce mafie. No a potom se nemůžete divit, že někdo musí dostávat ochranku, někoho sledují, aby byl v bezpečí, že někdo nemůže vysílat různé pořady o mafii na Svobodném vysílači, protože by to bylo nebezpečné a tak dále. No a pořád si někdo jako myslí, že se ho to netýká, že to je jenom věc nějakého mediálního outletu, nějakého rádia, je to vzdálené, slyšíme to jenom přes internet, mně se to doma netýká, si někdo řekne, ale týká se vás to úplně všech. Protože ty politické procesy vás ovlivňují skrze mafiánské procesy řízení. A tady už nemluvíme o elitách. To jsou ty nejspodnější a nejdolnější elity v uvozovkách, které si můžete představit. To je ta galérka. To znamená, že když neuděláš to, co my chceme, no tak my tě odstraníme, tebe, anebo tvoji rodinu, nebo se ti stane nehoda, nebo spadneš někde na schody a tak dále. Nebo je to tak dělaný, že někde jednáte a my potřebujeme vás to podepsat. A dají ti to na stůl a vedle ti položí pistole. Devítku. A ty na to koukáš a nevíš a říkáš si, tohle to myslí vážně nebo ne. A ty se jim podíváš do očí a oni mají zasklené oči. Takové to skelné bělmo. Úplně nepřítomné. A říkají, musíš to podepsat. Protože jde i o moji rodinu. Protože v mafii je to udělané tak, že když je někdo pověřen a někdo je zahájen, tak ten, kdo je pověřen, to musí vykonat. Když to nevykoná, tak to sice vykoná někdo za něj, ale ten, kdo to nevykonal, tak je zahájen a jeho rodina je zahájena. A o ní je postaráno v uvozovkách. Takhle pracuje mafie. To znamená, děláš s námi, anebo děláš proti nám. No a v politických procesech to funguje teď, jak se zdá v České republice, úplně stejně. No v této chvíli samozřejmě je na prvním místě rodina.
A to je správné, samozřejmě. Protože rodinu musí každý chránit. Ale v politických procesech, když po 30 letech zjišťujete tyto souvislosti, tak najednou vám dochází, že není prostoru pro prosazování pro národních zájmů. Protože kdybyste je chtěli prosadit, tak buď vás takzvaně pořeší na nižších prioritách, nebo lépe řečeno, pokud znáte odporový gradient, tak na jednotlivých stupních odporového gradientu vás pořeší na nižších stupních odporového gradientu, no a když si nedáte říct, tak vás pořeší likvidaci na nejvyšším stupni. No a to bychom mohli mluvit o takových osobách, které to už potkalo. Například Alexander Dubček byl pořešený na nejvyšším stupni odporového gradientu. V době, kdy se rozhodovalo v 90. roce, tehdy, jestli tedy to vedení té republiky půjde zpátky podle systému budování toho dobrého socialismu v uvozovkách s lidskou tváří, takzvaného dubčekovského stylu, anebo jestli to bude tvrdý kapitalismus s STBákama v hlavním čele. A proto oni se postarali o něj na 6. stupni odporového gradientu. Takže to není nový proces, to není něco nového. Takhle to probíhalo a jak se zdá, někdo z počátku 90. let to začíná tyto procesy a manýry oprašovat a znovu je takzvaně revivovat, oživovat a používat v procesech. No globalčiky samozřejmě jsou na to zvyklí, oni si prosadí svou, když potřebují. To znamená, buď je to tou dohodou, tou diplomací, nebo je to těmi penězi, nebo je to tím přitlačením a sankcemi, anebo je to zkrátka tou likvidací. Se vším všudy. Buď ekonomická, nebo společenská, anebo fyzická. Takže jedním z těch procesů likvidace. No, takže my bychom to mohli takhle neslavně ukončit. Tady to téma, já jenom doufám, že celá tahleta věc bude mít zdárného konce v České republice a pak, když budou předčasné volby, tak doufám, že tahleta globalistická partaj se už do poslanecké sněmovny nikdy nedostane. Pokud by se dostala, tak je něco velmi špatného v národě českém. Opravdu velmi špatného. Něco neidentifikovatelného, něco sebezničujícího, i když s ohledem na TOP 09, Hnutí Stan, Pirát, bychom mohli říct, že už je vymalová. No, ale doufejme, že není všem dobrým dnům konec, že se podaří někdy v budoucnu skutečně prosadit ty pronárodní teze, teze, které vycházejí z rodiny, z prvního kruhu, protože tam je ta odpověď na otázku, co s tím dělat, jak zachránit pronárodní cíle. Protože ve chvíli, kdy vychováte nové voliče, vlastní děti způsobem, že budou mít pronárodní ukotvení, že nebudou podléhat globalizaci, nebudou z nich vychovaní mafiáni, tak je to jediná záchrana národa. A bude to účinná záchrana národa. Pakliže k těmto procesům se nepřistoupí, nebo se budou hledat zkratkovitá a jiná zrychlená řešení, tak ve výsledku to nebude mít naprosto žádný vliv. Protože na první prioritě, to znamená vzdělávací, veškeré procesy řídí globalisté. Vychovávají nám, naše děti, právě teď, no teď jsou prázdniny, ale obecně myšleno v rámci školního roku, v rámci procesu školství. Takže asi bychom to tady tím způsobem ukončili. Já bych ti předal slovo, Vítku, ty by si to nějak zhodnotil, něco by si k tomu řekl a pustili bychom se do dalšího tématu. Co říkáš? Určitě VK, jenom že jsou prázdniny, tak skauté pořádají tábory a víme, jak jsou skauté taky podchycení i junák v rámci propagace, islamizace a těchto procesů i na mezinárodní úrovni. Já jenom v rámci té mafie, protože to je velmi důležité, tak abychom to zasadili do mezinárodního kontextu a ozřejmili si, že ta mafie v rámci vrůstání do vrcholových politických struktur nefunguje pouze v České republice, ale je to mezinárodní záležitost, tak víme, že byl v Londýně vyveden z ekvádorské ambasády a následně zatčen Julian Assange. Následně
bylo zjištěno, že trpí nějakými problémy v rámci jeho zatčení a v jeho věznění a tak dále. No ale když se podíváme do minulosti, tak trošku neplánovaně, než se vrhneme na další téma, tak byla série úmrtí lidí kolem WikiLeaks a kolem Juliana Assange. Probíhala od dubna do srpna. My jsme to právě dělali. Nechci jmenovat, on, když bude chtít, tak se sám přihlásí k tomu. Já nevím, jestli bych chtěl být jmenován v tomto pořadu. Ale my jsme to dělali s jedním člověkem a je to hrozně zajímavé, protože já to vyjmenuji konkrétně, abych zase přinášel důkazy, protože my se snažíme vždycky pro svá tvrzení nacházet důkazy, konkrétní záležitosti. John Jones byl právník, který zastupoval Juliana Assange, byl nalezený mrtvý 18. dubna 2016. Příčina smrti byla sražení vlakem. Mám tady na to odkazy. Jo? Michael Ratner, to byl další právník, který zastupoval WikiLeaks a Juliana Assange, zemřel o pouhý měsíc později, 11. květen 2016. Příčina rakovina. John William Ash, ex-předseda Valného shromáždění, zemřel o další měsíc později, 22. června 2016. A týden předtím, než měl 27. června svědčit proti Hillary Clintonové ohledně přijetí úplatků od čínských investorů. A jeho informace se objevily také na WikiLeaks. Příčina udušení čínkou, kterou doma posiloval, mimochodem. Další, Seth Rich, mladý demokrat a insider, který zemřel o další necelý měsíc později, 10. červenec 2016, a to pouhý týden poté, co kdosi vynesl do WikiLeaks kompromitující materiály o Hillary Clintonové. Příčina zastřelení kulkou do zad. Joe Montano, ex-prezident Národního demokratického výboru, National Democratic Committee, zemřel pouhý den po uveřejněné zprávě na WikiLeaks o obřích volebních podvodech Clintonových. 25. červenec 2016. Příčina náhla srdeční slabost. Mimochodem ve 47 letech. Viktor Thorn, už se blížíme ke konci, nejprodávanější autor knih tvrdých investigací o Hillary Clintonových, respektive o rodu Clintonových, o rodině Clintonových, o Billu a Hillary Clintonových, zemřel o pouhý týden později po Sethu Richovi, 1. srpna 2016. Příčina zastřelení před vlastním domem. Sean Lucas, právník, který vedl velký případ obřích volebních podvodů o obřích volebních podvodech Clintonových s vyřazením ostatních kandidátů, tak zemřel pouhý den po smrti Viktora Thorna, toho předchozího, 2. srpna 2016 na toaletě. Příčina předávkování drogami. Takže lidé, kteří buď obhajovali WikiLeaks, nebo Juliana Assange, nebo zveřejňovali vynesené zprávy na WikiLeaks o podvodech Clintonů a dalších věcech, umírali v sérii úmrtí od dubna do srpna 2016. My jsme to zveřejnili, myslím, i dokonce na facebookových stránkách Svobodného vysílače. Vyšlo to i na parlamentkách, ke všemu máme zpravodajské odchazy z oficiálních médií a tak dále. Ale když si vsadíme do časové osy všechna ta úmrtí, tak to vydává děsivý obraz svědectví, co se stane všem, kteří veřejně začnou rýpat do obrovských politických kauz a podvodů, politické mafie, podobně jako uštvali k smrti Zdenka Altnera, kterému socani dlužili 340 milionů korun. Ten také 7. srpna 2016 zemřel na zástavu srdce, na infarkt, jenom pár měsíců potom, co prosákla na veřejnost, že mu socani vyseli takovýto balík. To znamená, že tímto způsobem mafie pracuje. Nejasná záhadná úmrtí, a když si to opravdu sedíme do časové osy, tak to je naprosto něco šíleného. No, tomuhle právě se říká, nebo tomuto systému se říká v Spojených státech takzvaný liberální, nebo na straně liberálu takzvaný deep state, který má své zákony, svá vlastní pravidla, která nepodléhají žádným takzvaným světským pravidlům. A tohleto zdaleka se netýká jenom roku 2016. Tohleto se týkalo kauzy JFK, desítek případů, desítek a desítek případů při vyšetřování zavraždění Johna Fitzgeralda Kennedyho. Další kauzy se týkají 11. září, záhadná úmrtí svědků,
policistů, kteří svědčili a chtěli svědčit, hasičů, kteří hlásili a reportovali ještě před nárazy prvního letadla do severní věže, že se v přízemí a ve 13. patře ozvaly obrovské a mohutné exploze v centru budovy, to znamená v tom jádru, v těch kovových jádrech, obrovská exploze, která vymlátila okna v přízemí a teprve poté po 11 vteřinách narazilo první letadlo do severní věže. Tito lidé jsou mrtví. Zemřeli. Nehoda, přejetí vlakem, nehoda, sražení kamionem na dálnici v New Jersey, předávkování tlumícími léky, infarkt, problémy se srdečním tepem a následné zastavení srdce. To znamená, jsou tam různé příklady těch lidí, kteří chtěli svědčit, kteří dokonce publikovali různé články a tak dále a najednou prostě zemřeli. No, takhle oni vlastně odstraňují nepohodlné svědky. Já samozřejmě nechci teď nějakým způsobem odbíhat od tématu, protože se musíme vrátit zpátky, ale jenom chci říct jednu věc. Mnoho lidí neustále říká, že kdyby 11. září opravdu bylo takzvaně zkompromitované, kdyby 11. září bylo opravdu tak, jak je popisováno v těch takzvaných v uvozovkách konspiračních teoriích, tak že by to přece muselo prosáknout na veřejnost a že by lidé o tom hovořili a že přece tolik lidí by si to nedrželo jazyk za zuby a všichni by to už dávno o tom hovořili. No ale dámy a pánové, vždyť nikdo nedrží jazyk za zuby. Vždyť všichni o tom hovoří, kteří tam byli a kteří chtěli svědčit a všichni o tom píšou na internet. Tisíce Američanů o tom svědčí. Nikdo nemlčí. Podívejte se na YouTube, podívejte se na internet, podívejte se na Google. Všichni svědčí. Tisíce a tisíce Američanů. A je to k něčemu platné? Není. Je to úplně k ničemu. Proč? No protože těm tisícům Američanům nikdo nevěří, když nekontrolují mainstreamová média a informační prostor. A tím je to dané. Můžete provést sebevětší operaci proti národu. Můžete zavraždit tisíce vlastních občanů. Můžete to udělat in plain sight. To znamená přímo před očima. Přímo před vámi se ten proces může odehrát. Přímo před vašima očima může do jižní věže Světového obchodního centra narazit černé dopravní letadlo bez oken. Žádné dopravní letadlo, ale bez okének. To znamená transportní nákladní letadlo. A je vám to úplně k ničemu. Protože všichni, i když budou mluvit, i když budou o tom publikovat, i když o tom budou psát, nikdo jim neuvěří a nikdo je nevyslyší, protože pravdu říkají mainstreamová média. Jenom to je ta oficiální realita. Pokud nevlastníte MSNBC, CNN, ABC, to znamená mainstreamové outlety, tak nemáte šanci vytvořit pravdu. Ani tu pravou publikovat, ani si tu pravdu v uvozovkách, tu virtuální vyrobit. Nemáte. To znamená, tohleto je ten hlavní argument, nebo to vysvětlení toho, že je úplně jedno, jak obrovská, nebo jak obrovské je spiknutí státu, governmentu, jeho tajných služeb a takzvaného deep state, těch, kteří stojí za, je úplně jedno, jak rozsáhlé spiknutí je. Protože do té doby, dokud oni kontrolují média, tak jsou beztrestní. Protože do té doby oni budou vytvářet jenom takovou pravdu a takovou realitu pravdy v uvozovkách, jakou oni chtějí. A nemusí mít strach ani z 10 000 svědků, kteří by někde něco křičeli, kteří by někde za něco demonstrovali, kteří by někde psali nějaké knihy, nemusí mít vůbec strach. Protože v těch mainstreamových médiích se řekne, je to konspirační teorie,
jsou to blázni a pohádkáři. I kdyby vám ti lidé mlátili důkazy před očima, oni ty důkazy odmítnou. Budou vás mít za naprosté blázny a konspirační teoretiky. Takže dámy a pánové, proto je ovládání a kontrola informací na třetí prioritě, informační prioritě, tak důležitá pro světové sionisty. Kdyby oni ztratili kontrolu nad třetí prioritou, tak by okamžitě vyšlo najevo všechno, co kdy v historii udělali za sviňárny, svinstva, podvody, vraždy, vyvolané války, vyvolaná spiknutí proti lidu a proti národům. Všechno by vyšlo ven a všechno by vyplavalo na povrch. Proto z těchto důvodů ani Michal Semín z SPD nesměl být zvolený do rady ČTK, protože ČTK je centrální uzel, nervový bod třetí priority v České republice. Je to hlavní největší zpravodajská agentura v ČR. A proto on se tam nesměl dostat. Protože proč? No protože on je zastáncem tradiční rodiny, on je křesťan, on je táta od 9 dětí. On zkrátka zastává úplně jiné hodnoty než globalisté a sionistický kaganát. No vidíte, a to už jsme přešli úplně do jiného tématu, to jsme úplně někde vedle. Já doufám, že teď se vám trošku zase znovu více otevřely obzory, no a musíme se honem rychle vrátit k původnímu tématu, takže ti vracím slovo Vítku a půjdeme na další téma. Ano, půjdeme přesně na Michala Semína, já bych jenom dokončil toto téma posledními třemi nehodami, které jsou velmi zásadní a důležité pro to, abychom právě si rozšiřovali ten náš informační obzor. Jenom velmi stručně, v roce 2015 v automobilové nehodě zemřel člen Europarlamentu za stranu tehdy Liga Severu, dnes už jenom Liga, Gianluca Bonanno. Možná o něm posluchači příliš nevědí, on byl velmi protiunijní, extravagantní, byl schopen strhnout masy a tak dále. Tak ten zemřel v roce 2015 v automobilové nehodě. A vedle automobilové nehody Gianluca Bonanna je dobré zmínit i ostatní kontroverzní nehody dalších lidí, kteří ostře vystupovali proti Evropské unii. Namátkou Jörg Haiders z rakouského Korutanska za stranu svobodných, ten byl také jedním z, který prostě ostře vystupoval právě proti Evropské unii, proti globalizaci. Ten měl také kontroverzní autonehodu 11. října 2008, myslím, že to bylo, ano. A dále vůdce UKIP, Nigel Farage, tak byl v říjnu 2015, stejně tak, jako zemřel Gianluca Bonanno v tom též roce, tak Nigel Farage byl na francouzské dálnici účastníkem autohavárie poté, co mu upadlo kolo na jeho kombíku Volvo, protože ta matice, co ho drželi, byly úmyslně uvolněné, to kolo, co drželi. Jo. Takže Gianluca Bonanno a tak dále. Můžeme se jenom domnívat, zda nejsou postupně likvidovaní lidé, kteří jsou nebezpeční, protože jednak vystupují ostře proti Evropské unii a zároveň mají potenciál strhnout masy. A série těch autonehod, jdoucích za sebou, je poměrně pozoruhodná. Právě to můžeme vsadit do kontextu i s panem Dubčekem. Tak ale pojďme na další téma, abychom to opravdu stíhali. Federace židovských obcí prosadila zákaz pro kandidáta SPD Michala Semína do rady ČTK. Proti jeho kandidatuře intervenovalo dokonce velvyslanectví Izraele v Praze a ČSSD vyhrožovala odchodem z vlády. Proč ten jekot? Proč je pro ně postava Michala Semína tak nepřijatelná? Michal Semín se totiž nebal odhalit pravdu o americkém kongresu. Co vlastně Michal Semín VK prohlásil a jaké procesy to odhalilo v nátlaku ČSSD na složení rady ČTK i vlastně dolní komoru celé poslanecké sněmovny parlamentu České republiky? No, Michal Semín řekl v podstatě neškodnou věc, nebo takhle, pozor, velice škodlivou pro sionisty, ale z našeho pohledu takovou normální věc. On řekl, že rozhodování amerického kongresu je bohužel více řízeno na etnickém základě ve prospěch Izraele víc, než ve prospěch samotných Spojených států. To znamená, tím de facto řekl, že v americkém kongresu sedí Židé a ti na základě etnického klíče, to znamená židovského klíče, schvalují americké zákony spíše raději ve prospěch Izraele než Spojených států. No a nastal řev. Jekot.
okamžitě vystartovala Federace židovských obcí, sepsala dopis, rozeslala ho všem poslaneckým partiím a Michal Semín byl zablokován. Nikdo si nedovolil, no kromě 38 poslanců, hlasovali pro něho poslanci SPD a jako domovská strana, že? A myslím, že komunisté, teď mě urou neberte za slovo, ten výjezd, tu svodku já nemám, ale jinak všichni ostatní hlasovali proti. To znamená, byl úplně zablokovan. No a někdo si řekne, proč pro Boha někdo jako vadí tady tím způsobem, vždyť přece on nikomu nic neudělal, nikoho nevytuneloval, nikoho neokradl, nikoho nezmátil, slušný člověk, má 9 dětí, zastává se za tradiční rodinu, i když pozor, dneska kdokoliv se zastává za tradiční rodinu, tak okamžitě má nálep extrémisty a homofoba. Jo? To je dneska automatický, protože to znamená, když pozor, když dneska se zastáváte tradiční rodiny, tak to znamená, že nejste progresivní běloch. To budeme brát v příští hodině, přesně to budeme brát. To budeme brát v příští hodině a je takzvaně progressive white a prostě nejste. A to je problém v dnešní době. Takže on zkrátka se nemohl na tu pozici do rady ČTK vůbec dostat, protože by zkrátka, co by tam dělal? No on by vynášel informace ven, jaké černoty, jaké čachry, jaké strašné věci tam probíhají. Protože ta rada ČTK, to je tak. Ono se zdá, jako, že tam nic nedělají a že tam jenom nějaká ta kontrola, takzvaně práce ČTK, zpravodajství a tak dále a tak dále, ale no ČTK, co je to? No tak hlavní agenturní outlet státní je v podstatě nastavený tak, že utváří, nebo je to hlavní jakoby nervový bod utváření informačního prostoru v České republice. No a tam jsou informace selektovány tvrdým globalistickým klíčem. Co je vhodné, jde ven. Co nejde, není zařazeno do zpravodajství ČTK. No, však se podívejte, jak, pokud máte přístup, pokud nemáte, tak nemáte, ale jak vypadá kanál ČTK, odběrový kanál, znamená, že máte předplatné, máte premium, nebo se to jmenuje jinak, kdyby přesně. A to znamená, co tam jde za zprávy, za informace? No nemáte tam ani jednu jedinou zprávu, která by byla takzvaně závadná nebo závadová, nebo by popisovala třeba některé články, které vycházejí i třeba na takových serverech, jako třeba britský Guardian, který je, můžeme říct, globalisticky nastavený, i když je nezávislý, ale vycházejí tam články někdy, které vůbec nejsou špatný, čas od času, i když někdy je to opravdu hrůza, ale mohli by tam něco dát, ale prostě oni si vyberou jenom to, co takzvaně je v koherenci s tím informativním mainstreamovým narativem. No a kdyby někdo viděl vevnitř v radě, nebo tam byl vevnitř a zjistil, že probíhají takovéhle procesy, tak by zřejmě o tom informoval. Vynesl by o tom informacové, jak to tam všechno probíhá. Takže on se tam nesměl. No a to znamená, to je taková ta jakoby věc, která se týká toho globalistického pohledu. Jenže tam jde o to, že ten zákaz vyšel ze vztahu k takzvané židovské otázce. Když totiž v tom článku na Aeronet přečtete to stanovisko Federace židovských obcí a i vlastně ten výrok, který tam potom popisoval zástupce ODS, tak tam vidíte, že kvůli takové, a s odpuštěním říkám blbosti, jako je člen rady ČTK, to stojí za to členům Federace židovských obcí napsat papír a rozeslat ho jednotlivým poslaneckým partajím, ve kterém oni jako zástupci Židů křičí a odkazují se na holokaust, nebo hebrejsky Shoah. Proč pro Boha? Co má společného kandidatura do rady ČTK s holokaustem? No, tohle to je typický židovský postup.
Oni kdykoliv vidí nějakého nepohodlného kandidáta, někoho, koho nechtějí, tak oni se začnou hrabat v jeho výrocích. Hluboko, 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 hluboko do minulosti, a když tam najdou nějaký výrok, který kritizuje Izrael, nemusí ani Židy jako takové, ale jenom Izrael, je okamžitě onálepkován ten člověk jako antisemita, a i hned začnou tyto židovské organizace začnou okamžitě vytahovat holokaust. Jako mávátko. Jako transparent. Hele, je třeba začít mávat za naše práva. Vytáhni holokaust. Tak jo, tak vytáhneme holokaust. No a přečtěte si tu reakci těch dvou poslanců, kteří to zdůvodňovali, to znamená toho Piráta a toho za ODS, jak oni to zdůvodňují, jak tam tlumočí v podstatě to stanovisko Federace židovských obcí, že proč nesmí být Michal Semín zvolen do rady ČTK. To znamená, nám všichni ubližujou, holokaust, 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 antisemiti, antisemiti. Takže chápete, a ono přece jenom, řekněme si, od roku 1945, od konce války, už nějaký ten pátek uběhl. Ale oni to budou neustále a neustále a neustále vytahovat ven jako nějaké prádlo, kterým potom mávají a dožadují se nějakých svých práv na základě nějaké události někde před rokem 45. No, dámy a pánové, já bych taky navrhoval vytáhnout nějaký transparent. Třeba Mnichov 38, Mnichov 38, zrada spojenců, zrada Britů, Britové zrádci, Francouzi zrádci. Vytáhnout transparent. No a taky by někdo řekl, no je to anachronismus, už je to dávno, co vytahujete něco, co bylo před nějakýma 77 lety, nebo před kolika, proč to vytahujete. No a on to řekne, nebo on řekne, že třeba my vytahujeme něco, nebo že jsou, já nevím, nějaké hodnoty, které by se měly takzvaně, já nevím, chránit, nebo tohle to všechno, ale nám to nebude dovoleno, nebo nám to bude skritizováno. Nebo vy vytahujete Bílou horu, nebo vy vytahujete Jana Husa, jeho odkaz, nebo takhle. Jo, proč to vytahujete? No, takže nám by to skritizovali i hned, okamžitě. Ale jakmile jde o ně, jakmile jde takzvaně o židovskou otázku, tak jim je dovoleno všechno. Kdykoliv se něco stane, hned vytáhnou holokaust. Hned. Že on je antisemita a on zapomíná na to, co jsme si protrpěli za holokaust. To znamená, že my jsme ti, kterým je ubližováno. A proto my ze svého titulu, kterým bylo ubližováno před rokem 45, tak my z tohoto titulu, že nám bylo ubližováno, chceme po vás, po poslancích České republiky, abyste toho zlého antisemitu nevolili do rady ČTK. Takže dámy a pánové, to je jak u blbejch na dvorku, když startuju motorku. Takhle to funguje. To znamená, my to nemůžeme akceptovat, my to musíme skritizovat, něco takového je naprosto nepřípustného a nemá to nic společného s antisemitismem. S antisemitismem by to mělo společného, pokud by někdo, já nevím, říkal, že má probíhat nějaká rasová segregace a že Židé by neměli chodit do škol a Židé by se neměli zdravit a neměli bychom u nich nakupovat a já nevím, a neměli bychom se ani na ně dívat a tak dále a tak dále. No tak to ano, to by byl antisemitismus, to je stejně jako kdyby někdo, já nevím, nechtěl mít nic společného s českými občany, s Čechy, že jo. No, to taky bylo za okupace, mimochodem, ale také, že? No, takže to nebyli jenom Židé, kteří tady těm útlakům čelili za druhé světové války. V těch koncentrácích končili i ostatní národy. Nejenom ten židovský.
Takže zkrátka oni si to udělali takzvaně pro sebe. Oni si udělali závěr druhé světové války čistě jenom pro sebe, pro své vlastní zájmy. To znamená, my jsme trpěli nejvíc. To, že zahynulo, a teď opravdu mě jako omluvte za to číslo, kolik desítek milionů sovětských občanů, nejenom vojáků, ale občanů jako takových, za druhé světové války, oni snad netrpěli? Nebo trpěli méně než ti, já nevím, Židé? Než ten jejich holokaust? No dámy a pánové, já vám řeknu o jednom holokaustu, který byl naplánovaný a který byl mnohem větší než ten židovský. To byl slovanský naplánovaný holokaust v rámci procesu nejprve Drangnach-Osten a následně onoho procesu, který se nazýval Vítku, teď mě připomeň. Ten druhý proces. Osidlování východních prostor, východní Evropy, Ruska, rozdělování území, po dobytí Ruska, to mělo specifický název, já teď nevím, mě se to úplně vymazalo z hlavy. Je to důležité, doufám potom, až budou interakce, tak potom posluchači doufám, to zavolají a připomenou mi ten název, protože to je velice důležité. No tak tenhle ten proces samozřejmě způsobil, že mělo být vyhlazeno v prostoru celé střední a východní Evropy a odsunuto a potom dále na východě mělo být úplně vyhlazeno pomocí sterilizace až na 100 milionů Slovanů. To znamená, že tyhle ty procesy, které probíhaly za druhé světové války, bo probíhaly od června 1941 na území Sovětského svazu, tak byly vedeny jako vyhlazovací války. Němci vyhlazovali. Byla fronta a vyhlazovali města, vyhlazovali vesnice. Jenže na tady to se zkrátka už zapomíná, nebo není to tak upřednostňováno jako to, že prostě trpěli Židé. Jako kdyby oni byli něčím výjimeční. Já teda nevím, jestli oni jsou něčím výjimeční. Možná, že by se tam něco našlo, nějací ti vědci, různí ti Einsteinové a různí Oppenheimerové a různí další, to jim jako nikdo neubírá. Ale každopádně ta jejich pošahanost a pomatenost a neustále zopakovávání toho, že oni jsou národem vyvoleným, je velice nebezpečný a já bych řekl dokonce i, můžeme říct, i rasistický proces. Protože oni se staví nad úroveň ostatních ras. Protože tohleto normálně hlásí a hlásají rabíni, kteří říkají, že židovský národ je národ vyvolený Bohem. Oni to mají v Tóře a mají to i v Talmudu. To znamená, že to je rasismus jako obrovský, mohutný. To je ten Ibr systém, znamená nadřazenosti, ten nadřazenecký systém. Že oni jsou něco lepšího. Oni jsou vyvolená ras. A oni to mohou v synagogách hlásat. No ostatní náboženství to hlásat nemohou. Němci nemůžou mít po válce svoji hymnu s původníma slovama, protože tady německou hymnu složil Haydn a ta slova Deutschland, Deutschland, über alles, tak to oni prostě jako už nemůžou používat, no ale když Židé říkají, že oni jsou vyvolený národ Bohem, jediný vyvolený, tak oni to mají v pohodě, oni to mají košer. No to jsou, to jsou takové ty zvláštnosti, jakoby nerovnosti, kdy oni mají prostě, tady mají prostě něco, co by bylo jako nadřazeného ostatním, tak to je v pořádku. A když to měli Němci, že jo, Untermensch a Übermensch, tak oni prostě, to bylo špatný, to bylo zlý. Když to mají Židi, tak je to v pořádku.
No, konec konců však to video, které jsme měli na Aeronetu, to svědectví nebo těmi skrytými kamerami natočené výroky těch židovských rabínů v té vojenské škole, v akademii v Izraeli, to je ta kauza už několik měsíců zpátky stará, tak tam právě bylo pěkně zachyceno, jak ti to rabíni vlastně chválili Adolfa Hitlera. Si najděte, to je něco neuvěřitelného. A přímo rabíni jako ho chválili, že měl dobré nápady, měl dobré názory, akorát, že za druhé světové války stál na špatné straně. Nestál na straně Židů, ale stál na té jiné straně, na té straně, já nevím, německé a tak dále a tak dále. Takže jako myslet si, že oni jsou nějakým národem vyvoleným, je do značné míry prostě jakoby jenom přistoupení na způsob jejich hry a uvažování, když pozor, pokud bychom šli historicky velmi hluboko, tak oni měli v dávných a v dávných dobách, které bychom mohli dávat ještě do že jo, podle starozákonních souvislostí, tak oni měli přístup k informacím, které teď využívají a využívají je vlastně v podstatě nepřetržitě, plně pořád. A to jsou právě souvislosti, které se týkají různých okultních způsobů řízení nebo okultních procesů řízení, které jsou velice nebezpečné a oni je mají velmi dobře zvládnuté za ta dlouhá tisíciletí. Zatímco běžné rasy se okultismem nikdy hluboce nezabývaly, snad s výjimkou některých jihoafrických kmenů, různých indiánských kmenů a tak dále, kde to ovšem nebylo provozováno na sofistikované úrovni nějaké, nebo pomalu vědecké. Židé si vybudovali zkrátka svůj talmud, který mají velmi důsledně provázaný s kapalou. Kapala je škola okultismu. Můžete se na to tak dívat, i když oni to neradí, jako říkají. Oni říkají, že to je pouze, že kabala je pouze jakoby takzvaná otázka určitého meditativního nahlížení na otázky víry a tak dále. To vůbec není pravda, protože kabala vychází z matematiky, vychází na mnoha, řekněme, nebo mnoha ohledech z takzvané Mandelbrotovy množiny matematické, takže to je opravdu věc, která je velice sofistikovaná a oni to ovládají naprosto dokonale a díky tomu těží a mají informace dopředu. Díky tomu, že mají informace dopředu, tak v dějinách mohli být vždycky dopředu a proto i jejich národ se může zdát někdy, že je dopředu. To znamená, že oni mají úspěšné vědce v technologických oblastech. To si všimněte. Technologické oblasti oni zvládají dokonale. Ale ano, já děkuju, už mi to tady vyskočilo. Ten název je Generalplan Ost. Já moc děkuju. Jo, děkuju moc. Tohle to mi právě vypadlo z hlavy. Tady mi to na Skypeu teď vyskočilo, takže děkuju za připomenutí. To byl vlastně ten proces, který měl po Drangnach Osten následovat. Generalplan Ost znamená rozdělení východních zemí mezi tzv. Osídlence, árijské a tak dále a tak dále. No, ale co se týče vlastně té kapaly, tak... Tak vlastně... máme 2010, jo, mimochodem. Jasně, jasně, dáme si představku, já to jenom dokončím, jenom chci říct, že určitě jste si všimli, že vlastně Židé mají technické znalosti, technický talent, všechno, co má společného, něco s matematikou. To znamená bankovnictví, bankovní rovnice, finanční rovnice, spekulace, to je všechno matematika, matematika. Oppenheimer, vynález atomové bomby, Teller, Ulam, Židé, vodíková bomba, zkrátka, tohleto oni zvládají, jo, technické. Ale naprosto nemají žádné vlastní nebo zasvěcence, nebo řekněme vlastní lidi z oblasti umění. Hudba, skládání písní, malířství, zkrátka umělecká teze. Umění je jim úplně cizí. No proč? Umění
vyžaduje rozvinutí mozku na úrovni abstrakce, abstraktního myšlení. Židé mají naprosto nulovou abstraktní rovinu, sférickou. Je to jejich achillova pata. Abstrakce je u nich úplně vymazaná. No teď už zacházíme zase do hlediska určitých poznatků o nich, které existují, které se nebudeme tady nějak precizně reklamovat, aby zase někdo neřekl, že zase něco reklamujeme a tak dále, a tak dále. Ale právě z toho důvodu oni tohleto, tady tu schopnost nemají. No protože když se vám rozvine jedna schopnost do velkých, řekněme, rozsahu, tak druhá je zakrněna na její úkor. Nemáte tedy mozek rozvinutý na obě strany, na tu technologickou i tu emoční nebo abstraktní. To znamená, obrazně si to můžete představit, že z technologického hlediska oni jsou opravdu nejdál, ale z toho abstraktního mají problém. Proto nemají Židé žádný soucit. Říká se o nich, že nemají soucit. Že jsou to tvrdí biznesmeni, lichváři. Nemají soucit s někým a tak dále. No, to má tady ty souvislosti. Takže samozřejmě, že někdo by řekl, a já znám spoustu Židů, kteří mají soucit a já nevím, dávají peníze na charitu a tak dále a tak dále. No to bychom se samozřejmě mohli bavit, že koho vlastně definujeme za skutečného Žida, koho máme za Chazara, koho kdo je Aškenázy a tak dále a tak dále. To bychom přecházeli do velkých souvislostí a podrobností. Každopádně si toho všimněte, že židovský národ může být hrdý na své technokraty, to znamená technologii, ale nemají žádné umělce a lidi, kteří by skutečně zakládali něco třeba na nějakých abstraktních věcech a abstraktních tezích. Takže to je taková zajímavost. Například třeba od národa českého. Český národ má spoustu slavných umělců, slavných skladatelů. Stejně tak Němci, tady to samé samozřejmě. Takže abstraktní rovina je rozvinutá velmi důsledně v jednotlivých genetických nastavení. Má to totiž hodně společného právě s genetikou. A to bychom zacházeli už úplně jiných souvislostí. Máme 2014, dáme si jednu písničku nějaké 6 minut a potom bychom se pustili další hodiny. No, nebo do dalšího tématu. Do dalšího tématu. Já jenom doplním tuto hodinu ve srovnání s těmi 6 miliony. Tak jenom v samotném 20. století, to je úplně informace na konec této hodiny, hodiny a čtvrt, jen v samotném 20. století bylo zavražděno více než 150 milionů lidí rukou státu. V Rusku rudý teror 60 milionů. Hitlerův režim zhruba 22 milionů. Mao Tse-tung zhruba 60 milionů venkovských rolníků. Čína. 300 tisíc civilistů v Guatemale. Přes 2 miliony zavražděných vládou v Kambodži. Pol Pot. Půl druhého milionu obyvatel zabitých v Turecku. 300 tisíc zabitých v Ugandě. 800 tisíc ubytok smrti mačetami v Rwandě. A tak dále a tak dále. Zhruba 150 milionů obyvatel, lidí, bylo zavražděno během celého 20. století. A co to je ve srovnání s těmi 6 miliony, aniž bychom chtěli snižovat kohokoliv utrpení, ale je tady vidět, jak si jisté menšiny privilegují a monopolizují utrpení jisté historické epochy na úkor ostatních, kteří umírali během celého 20. století, nejenom tedy ve druhé světové válce. Tak dáme si, Pavle, tu písničku a potom budeme pokračovat dál. Tak já dám dvě, protože mám dvě kratší, ano? Tak jedem. OK. Ano, vážení posluchači, máme tu další část pořadu s panem VK a já předávám slovo samozřejmě Vítkovi a panovi VK. Takže Vítku. Tommy Robinson byl ve Velké Británii odsouzený k 9 měsícům vězení za pohrdání soudem, protože dělal novinařinu před budovou soudu a natáčel obžalovaný gang arabských pedofilů a obchodníků s dětskou pornografií. Ve skutečnosti ale šlo o klienty těchto muslimských kšeftařů. Stáváme se svědky ochrany pedofilie a ochrany islamistů, kteří se u soudu bránili, že smí podle práva šaria souložit s dívkami už od 9 let. A také se stáváme svědky ochrany aristokratů, makléřů a bankéřů z londýnské City, kteří tyto děti také zneužívali. Ve Velké Británii situace postoupila tak daleko, že už se na ostrovech otevřeně chrání pedofilové i v rámci legislativy. Ovšem my tady ve střední Evropě se ocitáme na začátku
prosazování práv pedofilů a zatím se o tom jenom s odporem hovoří a ustýchavě šeptá. To je první fáze takzvaného Overtonova nebo Overtonovského okna. Nadnést kontroverzní téma, rozdělit, polarizovat společnost do dvou skupin, zavilých odpůrců a opatrných zastánců a začít pomaloučku, polehoučku, ale cíleně rozmíchávat pozitivně laděnou veřejnou diskuzi na téma pedofilů. A to tento týden rozjel ve velkém slovenský deník SME. Progresivní běloch je gay, který spí s dětmi stejného pohlaví a jiné barvy pleti. Největší slovenský deník SME uveřejnil ve svém pondělním čísle tento týden hned tři články propagující a ospravedlňující pedofilii s jasnými průvodními znaky LGBTQ a pro-choice politiky ze Spojených států. Na průvody Prague Pride jsme si už jako občané zvykli a teď se bude Overtonovské okno posouvat směrem k akceptování a legitimizaci pedofilie. Dítě si prý může zvolit citový a sexuální vztah i hned po svém narození, stejně jako si může samo určit své pohlaví z nabídky 58 různých pohlaví a symptomatických gender profilů. Když pohledeme na ty tři články deníku SME VK, o čem ty články pojednávaly a není navíc ještě zarážející, že místo nějakých nenápadných zmínek, kde si v článcích postupné důvody, co by součástí jiných článků prostě opatrně přitápět pod tím kotlem vařit tu žábu, tak jsme vystartovali takto exponovaně s takovou mohutnou baráží hned tří článků naraz. To je taky takový podezřelý proces a bohužel já se obávám, že i my jsme byli, aniž bychom to chtěli, vtaženi do tohoto procesu té jedné skupiny zavilých odpůrců, takže jsme byli také vlastně vtaženi do toho Overtonovského okna. Prostě ať chceme nebo nechceme, ale když si tady vrhneme na ten deník SME, jak je možné, nebo jak si vysvětluješ, že vystartovali takto otevřeně a takto mohutně? No je to logické, protože je to všechno důsledek pády vlády Roberta Fica minulý rok. To, co proběhlo minulý rok, nastartovalo procesy zvolení nové prezidentky, izraelské prezidentky, která stropila obrovský skandál. Ona jezdí po světě, ona prosazuje neoliberální hodnoty, které jsou v přímém ostrém rozporu se skupinou V4. Už se otevřeně hovoří o tom, že Slovensko bude vyloučeno ze skupiny V4, respektive ne vyloučeno, ale že tam ani nepatří. To, co paní Čaputová předvádí a jak kritizovala při návštěvě, státní návštěvě Maďarska Orbánovu vládu, no to bylo něco neuvěřitelného. Takže, ale to je téma, ke kterému se ještě možná dostaneme. Ale já chci říct, že slovenská mainstreamová média, která jsou pod kontrolou sorošovského, řekněme, oligopolu, můžeme to tak nazvat, protože víme, že deník SME, Petit Press, napojení na fond George Sereše, který zafinancoval tiskárnu Petit Pressu a tak dále, to je ten článek, ta investigace, to si tam všechno najdete na Aeronetu, to znamená, je to prostoupené všechno poplatně. No a teď, oni si zjistili jednu věc, myslím, novináři, neziskovčíci, nebo tady ta skupina neziskovčíků, neziskovek a novinářů mainstreamu na Slovensku si vlastně uvědomili, že oni dokážou kontrolovat procesy, protože dosadili a dotáhli a dokázali prosadit Čaputovou do funkci prezidenta. Povedlo se jim. Eliminovali Roberta Fica, povedlo se jim to, nasadili já nechci hodnotit, jestli je silný nebo slabý pan Pellegrini jako současný náhradník místo Roberta Fica. Já nechci hodnotit, ale zkrátka není v té pozici toho gardisty, kdo by mohl jít do toho souboje, jak říkají Hispánci nebo v Mexiku, mano y mano, to znamená muž proti muži, jo, ten takzvaný ten mačistický systém, to znamená, jako byl Robert Fico, znamená, on byl persona, která táhla ty davy. No a pan Pellegrini teď zkrátka nemá takovou tu průbojnou politiku, to znamená, už nemůžeme říkat o vládě Smeru, že to je nějaká vláda Smeru, protože Smer znamená Robert Fico. Robert Fico znamená Smer, nikdo jiný. Je to úplně stejné jako v České republice. Hnutí ANO znamená Andrej Babiš a Andrej Babiš znamená hnutí ANO. Úplně stejné je to na Slovensku se Smerem. Tím, že si Smeráci dovolili
eliminovat svého lídra, tak riskují, že půjdou do kytek. Proto já jsem rád, že tam mají aspoň někoho, kdo je úderný politik, pan Luboš Blaha, který dělá skvělou, fantastickou práci, až bych řekl na úrovni alternativy, jo, bez uzardění, opravdu jako jo. A je dobře, že on je spojencem Roberta Fica, to je skvělá zpráva. Každopádně ty procesy jsou tam nastavené velmi neblahým způsobem ve směru, který opravdu zavání tím evropským neoliberalismem, ale opravdu fest. No, to se samozřejmě musí oni potom sami usoudit, co my jim nemůžeme potom nějak jako radit ze zahraničí, co mají dělat, ale každopádně. Média a neziskovky zjistily, že jim se podařilo odstranit Fica a jim se podařilo dosadit Čaputa. Takže dokud je železo žhavé, tak tvrdě do toho jedou a rozhodli se, že teď v průběhu na začátku prázdnin, že pustí tuhletu kampaň. To znamená na podporu legalizace práv pedofilů. Rozhodli se a se vší tvrdou parádou. Hned tři články v jednom čísle nejenom elektronického serveru SME, ale i tištěného média, to znamená novin, na titulní stránce obrovskými palcovými titulky, že tam ty titulky byly, myslím, že pedofilové nejsou násilníci nebo tak nějak, nebo že to že nepáchají násilí na dětech, tak nějak. Jako, a palcový titule, obrovský. No, přímo v novinách. V pondělní novinách. Tento týden. Takže a uvnitř byly tři články. V těchto novinách a na serveru byly celkem tři články. První byl úvodní sloupeček autora, teď si nemůžu vzpomenout na jeho jméno, to není podstatné, zkrátka úvod k tématice pedofilie. Druhý článek byl příběh, popis příběhu jakéhosi českého pedofila a vlastně těch v uvozovkách těch trablů, těch problémů, které oni mají, to znamená jakoby ten popis, příběh z jejich pohledu. A třetí článek byl rozhovor s tímto nějakým českým pedofilem, tam je to nějak popsané, tam rozebrané, takže se na to můžete podívat, ten článek je ale placený, mám takový pocit, na tom tam mají paywall, na jejich serveru, takže to si potom už tak můžete, já nevím, někde sehnat. Ale zkrátka oni se rozhodli, že to pojedou takhle natvrdo, protože oni si to můžou dovolit. Oni totiž si otestovali, jaká je slovenská veřejnost. Slovenská veřejnost není už většinově křesťansky založena. A to je tragédie. Není. Zkrátka, většinu voličů a volebního elektorátu na Slovensku teď už jsou lidé, kteří jsou neoliberálně ukotveni. A nemluvíme zdaleka jenom o mladých lidech, aby někdo říkal, že to jsou prvovoliči v 18 letech a tak dále. Ne. Podívejte se na ty demonstrace na Slovensku minulý rok v těch videích. Podívejte se tam. Na tu strukturu těch lidí. To nejsou, ano, je tam spousta mladých lidí, ale to nejsou jenom mladí lidé, tam jsou normálně staří. Lidé 50, 60 let a protestovali proti Ficovi. Oni, kteří by měli Fica nosit na ramenou za to, jaké benefity jim jeho vláda směru důchodců na Slovensku vybojovala. Však každý to ví, že tam na Slovensku oni měli Fica za polboha. Ještě do nedávna. No, takže, jako myslím, jako důchodci. Takže jako se něco stalo. Něco se stalo a něco se posunulo. A teď je tam situace, dámy a pánové, že na Slovensku oni si zvolí prezidentku, která má zkušenosti někde z nějaké skládky z Pezinku. Kdyby to byl, já bych to třeba pochopil, kdyby to byl nějaký slavný slovenský umělec, nějaká persona, nějaká celebrita,
opravdu někdo ultra mega populární, tak bychom to skritizovali třeba tím, no jo, Slováci se nechali zblbnout nějakou mediální hvězdou a zvolili ji do čela státu. Tak já bych to pochopil, řekl bych, ano, je to mediální hvězda, tak mají tam třeba herce za prezidenta. Jenže tady ne. Oni se nechali utáhnout na obarvenou blondýnu, která jedinou zkušenost má někde z nějakého pezinku, že vybojovalo lidem přesunutí skládky. To je tragédie. To je message. Že zase použiju tady to cizí anglické slovo, ale to se k tomu hodí, prostě takové to cizí divné, ale vševypovídající. To je message celého národa, že nám je jedno, co ta ženská má za sebou nebo nemá za sebou. Co dokázala v politice dříve nebo nedokázala. My prostě chceme někoho, kdo vypadá hezky a kdo je ženská. A to stačilo na to, aby vyhrála volby. Já to stále analyzuju, mě to jako pořád jako nedává spát. Co se stalo s tím volebním elektorátem těch křesťanských voličů na Slovensku? Těch voličů, kteří viděli tu rodinu, kteří viděli Krista, kteří viděli takové to souručenství, to znamená ta rodina, velká rodina, to souručenství s vírou a s národem. To znamená takový ten trojlístek těch hodnot, který by měl, nebo který, ano, v České republice by měl tady ten podmiňovací způsob, ale na Slovensku byl. Byl. Ještě za HZDS a 90. léta a potom ještě i za Dzurindy a tak dále a tak dále. Takže tam to tenkrát ještě bylo, ale něco se stalo a teď je to prostě pryč. Ti voliči se nějak transformovali, část jich samozřejmě zemřela, protože 20 let, 30 let je dlouhá doba. A co se začalo dít? Začala vyrůstat nová generace, začalo vyrůstat nové Slovensko. Dámy a pánové, stejně jako tady po roce 45 vyrostlo postupně po 40 letech, 50, 60, 70 nové Německo. A stejně jako vyrůstá nové Česko. Noví voliči, kteří se nezakecají. A to je tragédie. Proto já říkám, že to, co probíhá na Slovensku, je urychlený proces jenom kvůli tomu, že neziskovčíkům a globalistům tam vyšlo odstavení Roberta Fica minulý rok a dosazení jejich kandidáta pomocí Izraele. Aarona Shaviva. Jim to vyšlo. To znamená, oni jsou nabuzení. Neziskovčíci a mainstream na Slovensku je teď napumpovaný, je natorpédovaný a teď oni budou chtít urychlit procesy, dokud to jde. Dokud mají drive, dokud se paní Čaputová ještě nestihne a nestačí zdiskreditovat, jako už teda má dobře našlápnout to, co předvedla v Maďarsku, no, to by snad měla chodit kanálama, nebo já nevím, ale takhle skritizovat prostě hlavu státu a kritizovat Viktora Orbána a že jeho politika je jiná, že není liberální, jakože Slovensko má liberální hodnoty. Já vůbec nevím, jestli Slovensko má liberální hodnoty. Já jsem si nevšiml, že by mělo Slovensko liberální hodnoty. Paní Čaputová by asi neměla mluvit za Slovensko, i když je prezidentka. Měla by maximálně mluvit za sebe a za skupinu neziskovčíků, kteří ji dostali do funkce a možná za pana Aarona Shavy, který takzvaně udělal jako prezidentskou kandidát. Takže to si musí Slováci sami nějak jako přebrat v hlavě, koho zvolili, ale já říkám, to je tragédie. To, co proběhlo, to, co připustili u voleb, to je tragédie. Ale proč? Proč to mohlo proběhnout? No, my to víme. Opozice nebyla schopná proti Čaputové postavit vlastního kandidáta, silného, shodnout se na jednom kandidátovi. Víte, že tam byli kandidáti pan Harabín, byl tam kandidát, myslím, i od pana Kotleby, nebo teď nevím, jestli přímo pan Kotleba přímo kandidoval, teď mě neberte za slovo, teď abych neplácal, ale vím, že Kotlebovci tam měli svého kandidáta, to znamená, jako byla tam ta opozice a mohlo se něco vytvořit, jako by
odpor proti tomu postavení Čaputová ve společném tandemu se slovenským mainstreamem. Mainstream byl na její straně. To znamená, mainstream jí pomohl udělat. Spolu s Aaronem Šavivem, samozřejmě. Mediálně ji udělali. No a Alternativa nedokázala na to nějak odpovědět. A kdyby jenom Alternativa, ale ani Smer na to nedokázal odpovědět, nikdo na to nedokázal odpovědět. Zkrátka se ukazuje, že staří voliči, kteří by měli ještě takovéto pronárodní a prorodinné a prokřesťanské ukotvení, tak nechodí tak hojně k volbám, jako by měli chodit. A vzhledem k tomu, že plyne čas a staří umírají a odcházejí, tak vyrůstá nová generace, která překresluje volební elektorát. No a tady to právě zkrátka je důsledek procesu, které probíhají na Slovensku a bohužel čekají i Českou republiku při příštích volbách prezidenta. Kdy 500 000 nových voličů přijde k volebním urnám za těch 5 let. Takže to je věc, která je opravdu takovým tím hlavním alarmem a zvednutým ukazováčkem, že musíme dát pozor na to, že proces propagace pedofilie probíhá tak rychle na Slovensku, protože tam oni získali kontrolu nad politickými procesy. Minimálně těmi, které jsou ukotvené takzvaně hlavou prezidenta nebo prezidentky. To znamená neoliberální stát. No a vzhledem k tomu, že premiér, který tam teď je, není tak pevnou personou, jako byl Robert Fico, tak zkrátka ono se říká, že silnější pes a tak dále. No a tím silnějším psem se mi zdá, že teď je prezidentka, než by byl premiér. To je samozřejmě problém. A je to samozřejmě stejné, jako v České republice, kde je mnohem silnější prezident než premiér. To samé. Takže vidíte, že ty procesy se zase tak moc jako nemění mezi Českou a Slovenskou republikou. Jsou tam jiné barvy, jsou tam jiné sukně, kalhoty a tak dále v těch funkcích těch lídrů, těch prezidentů a nebo prezidentek, ale jinak je vidět, že zkrátka v té politice vždycky hraje ten prim, kdo je silnější, kdo je ten hlavní architekt, kdo má tu sílu, a to je takový ten zákon té přírody, té tvrdé politiky. A to, oni to vycítí, že tenhle ten je silný, tenhle ten má za sebou tady tu podporu a tenhle ten je slabší, tak ten, kde silnější, ten rozhoduje. Ten to řídí. No, proto z tohoto důvodu je jasné, proč v největším deníku vyšly tady ty 3 články, protože oni ví, že si to můžou dovolit, protože znají naladění slovenských voličů. Po volbách už úplně a plně vědí. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, já jsem mluvil hrozně dlouho, musím ti dát slovo, abys také k tomu něco řekl, a pustíme se ještě do dalšího tématu. Určitě, ještě musíme stihnout další téma, předsudečnou nenávist. Já jenom k té Zuzane Čaputové jenom doplním to téma, protože jedním vedle Aarona Šáviva, tak jedním z hlavních stvořitelů právě prezidentské kandidátky Zuzany Čaputové je jistý Ivan Štěfunko. Ten Ivan Štěfunko je od 20. ledna januára 2018 předsedou občanského hnutí Progresivné Slovensko, a právě Zuzana Čaputová byla podpředsedkyní tohoto hnutí Progresivné Slovensko, ale 19. března marca 2019 se této funkce zdala. Jenomže Ivan Štěfunko byl stranickým kolegou s Robertem Ficem v rámci strany Demokratické levice ještě hodně dávno, právě někdy na přelomu let 2000 to ještě bylo na Slovensku. Tato strana Demokratické levice zanikla a transformovala se do Smeru Roberta Fica. A Ivan Štěfunko je velice dobrý kamarád, mimochodem i s poslancem Lubošem Blahou, o kterém tu mluvíme. Vystupuje v roli startupového mága a tak dále, ale jenom málo lidí ví, že peníze na jeho úspěšné firmy Ivana Štěfunka, ze kterých mimochodem většina zbohatla na biznisu se státem, Ivanu Štěfunkovi zajistil z evropských fondů jistý Maroš Šefčovič, v té době eurokomisař.
Takže Ivan Štěfunko stvořil Zuzanu Čaputovou, bývalou předsedkyni, nebo místo předsedkyně jeho hnutí Progresivné Slovensko, byl stranickým kolegou levicového bloku s Robertem Ficem a peníze do jeho firem mu z eurofondů zajistil Maroš Šefčovič, tehdy jako eurokomisař, který potom kandidoval na prezidentskou kampaň vedle Zuzany Čaputové. On potom postoupil s ní do druhého kola. Takže ta situace je tam velmi zapeklitá. V podstatě A i B v podstatě měli oba dva kandidáty jaksi podchycené. Tak, ale já bych šel do dalšího tématu, abychom to ještě stihli, protože přece jenom už máme 20.45, takže jenom 4 hodinky, tak pojďme rychle na to. Režim v České republice utahuje šrouby. Státní zastupitelství se dožaduje nasazení odposlechů proti občanům České republiky, kteří prý šíří předsudečnou nenávist. Co to je? Podle ministerstva vnitra to je situace, kdy máte jiný názor než vláda anebo mainstreamová média. Státní zastupitelství chce bez souhlasu soudů zahajovat nejen odposlechy, ale i domovní prohlídky u osob, které prý názorově štěpí českou společnost. Prvním terčem režimu budou členové SPD, voliči SPD, vedení SPD a veškerá alternativa. Záminkou pro ministerstvo vnitra je Jaromír Balda a jeho provokace. Můžeme si uvést VK, jakých všech přečinů nebo přestupků se může dopustit člověk, aby mohl začít být podezřelý šíření toho paskvilu, co Hamáčkovo vnitro označilo za předsudečnou nenávist. No samozřejmě, můžeme si to říct, tak je tam vlastně v odstavci to napsáno, nebo v odrážkách. Takže zaprvé, ten, kdo šíří předsudečnou nenávist, tak může se dopustit toho, že, nebo ti lidé se můžou dopustit toho, že neusilují o okamžité zničení demokratického systému, ale postupně ho oslabují. Za druhé, nerespektují koncept základních lidských práv. Za třetí, podněcují k nenávistným aktivitám další osoby. Za čtvrté, šíří strach ve společnosti. Za páté, štěpí společnost, vyvolávají v ní antagonismy. Za sedmé, zlehčují osudy obětí totalitních režimů a obětí nenávistně motivované trestné činnosti. Za osmé, při komunikaci s veřejností využívají dezinformace a konspirační teorie. No a za deváté, stávají se nástrojem vlivového působení zemí a skupin, která nerespektují principy pluralitní demokracie. Takže tady z těch vyjmenovaných vlastně skutečností, když se v podstatě dopustíte nějakého vlastního názoru, tak riskujete, že se trefíte do některého z těchto bodů a že budete obviněni z takzvané předsudečné nenávisti. Především ten bod, který se týká, vlastně je to číslo, myslím, dívám se na to, ta šestka. Že štěpí společnost a vyvolávají v ní antagonismy. Ano, ano, ano. Že to je prostě, prosím vás, něco neuvěřitelného. Já opravdu nevím, jestli tohleto přímo vymyslel přímo Honza nebo Hans Hamaček osobně, protože takovýhle blábol, to opravdu je něco neuvěřitelného. Štěpí společnost, vyvolávají v ní antagonismy. No, štěpení společnosti. Když někdo řekne, názorově dochází ke štěpení. Co to znamená? No to znamená, že ve skupině osob vznikly názory, jejich počet je větší než jedna. To znamená, když máte jeden jediný názor, máte skupinu lidí, máte třeba obyvatelstvo, občany jedné republiky a oni všichni mají stejný názor, no tak to je přece krásné. Ne? Všichni mají stejný názor. Ve chvíli, kdy někdo nebo nějaká skupina těchto lidí, část této skupiny začne mít jiný názor, tak dochází automaticky ke štěpení. To máte jako když v politické straně nebo v poslanecké partii nebo poslaneckém klubu uslyšíte, že došlo k rozštěpení poslanecké frakce této strany a vznikl nový klub. To je úplně normální demokratický proces. Ke štěpení dochází všude, kde jsou lidé, kteří mají vlastní názor. A co člověk, to názor.
To znamená, že kdokoliv chce někoho obvinovat z předsudečné nenávisti a vyčítá mu, že štěpí společnost a vyvolává v ní antagonizmy, tak se dopouští de facto a popírá základní principy lidských práv a svobod a základní principy demokracie. Protože každá společnost, která je pluralitní, to znamená více vrstva s více názory, tak má různé názory. Štěpí se názorově. To znamená, příklad, jak můžete být obviněni z toho, že štěpíte společnost a tudíž se dopouštíte předsudečné nenávisti. Řeknete, my máme organizaci nebo my máme skupinu lidí, která chce vystoupit ze Severoatlantické aliance. Nelíbí se nám, jak funguje, nelíbí se nám, jak působí v cizích zemích, namísto, aby chránila třeba naše hranice před migranty a tak dále. Chceme vystoupit z NATO. No ale tohleto, když někdo řekne, tak v tom okamžiku štěpí českou společnost. Protože média hned řeknou, a my tady máme 60% českých obyvatel, kteří chtějí zůstat v NATO. A je tady nějakých 20% lidí, kteří chtějí vystoupit a oni nám to štěpí. Chápete, v čem je ta hrozba? To znamená, oni chtějí cizí a jiný názor na zásadní politické otázky České republiky, hlavně ty zahraničně politické, kriminalizovat, abyste nesměli mít vlastní a jiný názor, než je stanovisko vlády, anebo takzvané, nebo je takzvaný konsenzuální, obecně přijímaný názor. To znamená, vezměte si, jedním z takových konsenzuálních názorů, velmi nebezpečných v poslední době je, že homosexuálové by měli mít stejná práva jako heterosexuálové. A to je velice zapeklitá otázka. Proč? Z jakého důvodu? No, co si pod tím představíte? No, pokud si pod tím představíte, že by se lidé mezi sebou měli chovat slušně a měli respektovat jiný názor nebo jiný pohled na sexualitu jako soukromou věc, tak zcela jednoznačně je to, samozřejmě to je každého soukromá věc, to nikdo nekritizuje. Ale stejná práva, pozor, pozor, to je velice nebezpečný subjekt, protože to znamená, že oni, když budou mít stejná práva, tak můžou se dožadovat stejných práv, jako je třeba adopce dětí. Když tedy chtějí a budou jim zaručena stejná práva. Jako heterosexuál. Výchova dětí. A nebo dokonce sňatky. Ne jen registrované partnerství, ale přímo sňatky. To znamená proti Kristu. No a to už je problém. To znamená, že když někdo teď vytvoří skupinu, třeba my, na alternativě a řekneme, že s tím nesouhlasíme, tak oni o nás řeknou a vidíte, vidíte, většina lidí je třeba proto jim to přiznat a hned vytáhnou průzkum a řeknou 58% je pro, 20% se neví k tomu vyjádřit nebo neumí se k tomu vyjádřit. No a pak tady máme nějakých 20% lidí, kteří nám to tady štěpí, kteří jim nechtějí ta stejná práva dopřát, aby mohli adoptovat děti, aby mohli vytvářet manželské svazky. Chápete? To znamená, oni řeknou, pozor, pozor, občané, ty už nemáš jenom jiný politický názor, ty se dopouštíš trestného činu. Ty nám tady tu společnost, tu naši demokratickou, štěpíš, občané. A tím se dopouštíš předsudečné nenávisti. No a vy jim to začnete vysvětlovat. To není nenávist, to je logika. Je to odkaz na křesťanské hodnoty naší společnosti, na které jsme založeni jako civilizace. Muž a žena tvoří rodinu, nikoliv muž a muž, nebo žena a žena. Je to proti Kristu. A je to proti přírodě. A my nemáme nic proti jejich registrovaným svazkům, které oni si prosadili. A říkali, že už nic dalšího požadovat nebudou. Vidíte, a už je to tady znova. Už jim to nestačí. Už chtějí prosazovat manželské svazky v České republice. To jste možná zaregistrovali.
To znamená, je to ta salámová metoda. To znamená rovná práva. No a kdo bude chtít rovná práva, když homosexuálové tedy se dostanou na úroveň těch takzvaně rovných práv úplně ve všem a nikdo to nebude moc kritizovat a budou moci adoptovat děti a budou moci uzavírat manželské svazky. No kdo bude druhý v pořadí? Zástupce bude volat, že my chceme svá práva? No budou to pedofilové. Protože pokud jste si přečetli na Slovensku ty články, tak tam oni říkají, že není pravda, že pedofilové ubližují dětem. Tam napsáno, že pedofilové mají ve skutečnosti lepší vztah k dětem než vlastní rodiče. Pedofil nikdy nepije děti, na rozdíl od rodičů. No to je tam napsané v těch článcích. No, dámy a pánové, to je Overton jako řemen. To je síla. Takže proto já se děsím, co proběhlo na Slovensku, ty procesy odstavení Fica, nasunutí Čaputové. Ta se nezakecá, já jsem to říkal několikrát, ta se nezakecá. Ona jela do Budapešti, tam seřvala Orbána, ten vůbec nechápal, co si to dovoluje. Jako to byl obrovský skandál, že a začala mluvit za Slovensko, že Slovensko je liberální, nebo to říkal liberální štát, nebo liberální zem, nebo tak nějak. Jo? A jako, já si nemyslím, že Slovensko je liberální zem, vůbec ne. Slovensko je, nebo bylo křesťanskou zemí, tradiční zemí, s podporou tradiční rodiny, tradičních národních hodnot, země, která má historii, země, která se postavila na svoji vlastní obranu, Slovenské národní povstání, postavili se ozbrojeně proti nacistům, takže mají svoji kulturu a svoji historii, takže já si nemyslím, že bychom mohli zařadit Slovensko mezi neoliberální státy, jako je Španělsko, kde vítají migranty otevřenýma náručema, Portugalsko, další země šílené, přeprogramované, no včetně tady Německa, Reichu, to prostě se nedá vůbec srovnat, to se nedá přirovnat, ale já vám garantuju, že oni to samé chtějí udělat ze Slovenska. Liberální zemi, která bude vítat migranty, která postupně vymaže své národní statusy ze své paměti, úplně vymaže, vzpomínky na historii vymaže, a vznikne nové Slovensko. Nové Slovensko, které se v uvozovkách v globalizaci nezakecá. Tohle to jsou největší obavy, které Slovensko může mít, protože v této chvíli se ukazuje, že zatímco ještě v Česku to tak nějak jako dopadlo dobře s Milošem Zemanem, že byl zvolený do funkce prezidenta místo té české Čaputové, ale v chlapském provedení pan Drahoš, tak v Česku to zatím ještě takzvaně nedopadlo pro globalisty, ale na Slovensku už jim to dopadlo. No, takže v každém případě my se budeme muset jako vyrovnat s mnoha věcmi, které nás čekají v budoucnu. A když se ukazuje, že v České republice už vláda chystá zákon, jakým způsobem trestat osobní vlastní názor, který takzvaně štěpí společnost, no tak to je samozřejmě tragédie. Protože vy řeknete třeba, aby měla Česká republika dobré vztahy se všemi zeměmi. No a v tom okamžiku štěpíte společnost. Protože vláda a média mainstreamová chtějí, aby nebyly dobré vztahy se všemi zeměmi. Aby byly dobré vztahy jenom s těmi, které jsou takzvaně dobře se Spojenými státy, dobře s globalisty, ale proti Rusku. Když dneska řekne kdokoliv, cokoliv ve prospěch Ruska, je okamžitě v České republice označen, že štěpí českou společnost. Takže ani to nebude už dovoleno. No a kdo tomu může vystavit stopu?
No zase jenom voliči. Jenže jak to udělat, když voliči chodí k volbám a volí tak, jak volí? Volí všechny ty ČSSD a volí všechny ty Piráty a volí všechny ty TOP 09 a všechny ty STANy a tak dále. No, takže problém je nakonec kde? No, problém je u voličů. Takhle řekněme obyčejně a řekněme dost jako skepticky to můžeme jakoby uzavřít, že volič je nakonec ten, který je vinen úplně vším, protože volič rozhodl a protože rozhodl, tak se s tím musíme smířit. No smířit se s tím samozřejmě nemůžeme, musíme otevírat oči voličům, musíme je informovat, musíme je seznamovat se souvislostma a musíme především apelovat na ochranu jejich rodin a vnitřního kruhu rodiny. Protože, jak stále opakuji a pořád dokola, jedinou cestou záchrany národních států proti globalizaci je ochrana vnitřního kruhu a rodiny. Protože když si vychováte dítě sami k pronárodnímu cítění, tak tím ochráníte toho jedince a to dítě před procesy a vlivy globalizace. Už vám nebudou moci vaše dítě přeprogramovat. Jenže samozřejmě to vyžaduje práci, vyžaduje to čas, vyžaduje to zájem rodiny, protože v dnešní době je daleko snazší dítě poslat do školy, tam ho nechat, ono potom přijde večer a nikdo se nezajímá, co bylo ve škole, nebylo ve škole, škola se takzvaně postará. No ano, já vám garantuju, že ano, zcela nepochybně, škola se postará. Škola se postará takovým způsobem, že až budete starý, až budete v důchodu a vaše děti budou dospělé, tak se budete před vlastními dětmi zamykat. Budete z nich mít strach, aby vám nerozbili hubu. Protože když by k vám přišli, tak by zjistili, že odebíráte nějaké závadné časopisy, nějaké Zem a Vek. To uvidí u vás, že to odebíráte. Kde na botníku budete mít položeno, že máte položený časopis. Nebo že máte v počítači někde nějaký aeronety v záložkách. Jo, zkrátka, tohle to jsou procesy, které se zdají jakoby někdy jakoby hypotetické, ale nejsou hypotetické. Už se dějí dnes. Nám chodí do redakce ty e-maily od těch lidí, já už jsem o tom hovořil, myslím jednou, jak nám napsali, no, více posluchačů, prostě jak se bojí před svými dětmi. Že nemůžu, já si vás potom poslechnu až potom v pondělí z záznamu, až naši odjedou, jako mladí, že odjedou, kdyby viděli u mě, že mám otevřený, že poslouchám pana VK z záznamu, takže by to slyšeli a že já se bojím, tam paní napsala, já se bojím, že by mi naši nabančili. No takhle otevřeně to napsala. Jako, že by jí prostě jako nějak fyzicky prostě insultovali. Jako, co to dělá, že poslouchá prostě nějaký alternativní prostě nějaká média a tak dále. Takže, dámy a pánové, ve chvíli, kdy se rodiče bojí svých dětí, to je proces a, nebo důsledek situace, kdy rodiče nezvládli výchovu svých dětí, kdy nechali výchovu na státním systému. To znamená, stát se postaral takovým způsobem, že ti lidé teď už vůbec neví, kde mají rodinu a bojí se před vlastními potomky. Tohle to se nesmí nikdy stát, je to nebezpečný proces, ale máme už 4 minuty po 21. hodině. Dáme si přestávku, Vítku, jednu písničku, nějakých 6 minut a pustíme se hned potom do telefonických dotazů. Jasně, já jenom podotknu, že v rámci té předsudečné nenávisti, tak uvidíme, jak se k tomu postaví sám prezident Miloš Zeman, jestli to podepíše, anebo to nepodepíše. Protože prezident Zeman třeba podepsal ten zákon, jak si poslanci schválili 6. září 2016 v tichosti, ty dvě novely zákona číslo 424/1991 sbírky, kde v Brně vlastně vyrostl ten nový Úřad na dohled pro hospodaření politických stran, nebo jak se to přesně jmenuje. A
ten úřad je řízen 5 lidmi, pro dobu 6 let, jmenuje ho poslanecká sněmovna a tak dále. A ten úřad se hlavně došlápne na malé neparlamentní strany a tak dále a tak dále. To také prezident třeba podepsal. Jo? Takže uvidíme, jestli tu předsudečnou nenávist, to jsem sám zvědavý, jestli to podepíše, když tak sveřepě se staví třeba proti odvolání Antonína Staňka a tak dále, vystupuje jako silný autoritativní prezident, tak uvidíme, jestli i tento zákon podepíše. Sám jsem na to zvědavý, jestli to podepíše nebo ne. Tak dáme si písničku a potom se pustíme do dotazu, Pavle. Ano, ano, 2 písničky tam dám teda, aby to vyšlo, ano. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. No a třetí část dnešního pořadu s panem VK, šéfredaktorem Aeronetu, je tu a to je samozřejmě to je čas, kdy vy můžete volat. Telefon znáte, objevil se vám i na obrazovce, takže 608 12 14 19. Volejte prosím, odteď je telefon spuštěn. Vítku, máš slovo. Tak já asi bych počkal na prvního volajícího, jenom ověříme, jestli seš tu i ty, VK. Ano, ano, poslouchám. Tak než možná zavolá ještě první volající, ano, tak zkusíme ještě další téma, protože Hynek Blaško ve svém statusu na sociální síti Facebook uvedl, že je Evropská unie nereformovatelná a nedemokratická. Vlastenecký český europoslanec za SPD po návratu ze Štrasburku podal děsivé svědectví, totiž podle něj, jakým způsobem on to viděl, tak nový předseda Evropského parlamentu prý řval od pultíku jako Mussolini a velké frakce vybudovaly proti národním silám v Evropském parlamentu takzvaný sanitární koridor, což je odstavení alternativních stran od veškerých funkcí, vlivových funkcí. Takže je pustí maximálně tak v kantýně k výdejnímu okénku. Takže takto se reformuje Evropská unie. Tak Hynek Blaško varoval před možným tlakem Evropské unie ke zrušení Benešových dekretů a Bernd Posselt i hned loboval přímo ve Štrasburku. VK, není vtipné pozorovat, jak jsme tvrdili, že Evropská unie je nereformovatelná, přičemž jsme byli usilovně, vehementně a mohutně přesvědčovaní o tom, že to není pravda a jak musíme změnit Evropskou unii zevnitř a proto je nutné tam kandidovat. A teď samotný europoslanec za vlasteneckou SPD potvrzuje, že ano, Evropská unie je skutečně nereformovatelná. Takže to je takové v podstatě vracení toho, co jsme tady vždycky tvrdili celou tu dobu. Ano, samozřejmě to potvrzení našich slov nám bylo za to nasazována psí hlava za to, že pojmenováváme věci před volbama pravými jmény a že varujeme před těmi procesy, které čekají nově zvolené poslance. Každopádně toto je jenom jakoby jakýsi důsledek, kdy naprosto na rovinu je poslanec, férový poslanec, samozřejmě Hynek Blaško, to je ten, kterého my jsme podporovali a jsme rádi, že se tam dostal, tak musel uznat na vlastní oči, že opravdu Evropská unie je projekt, který je naprosto, naprosto nereformovatelný, protože ze svých základů vychází na myšlence likvidace národních států. Stejně jako jakýkoliv projekt, který je založen na této myšlence, tak je nereformovatelný v souladu nebo v souvislosti s prosazováním národních konceptů. Takže pan generál pouze potvrdil to, před čím jsme už dopředu varovali před volbama. De facto je to jakési zadosti učinění naší práci. Každopádně radost toho nemáme, ale doufejme, že alespoň bude pan generál hodně vidět a slyšet v Evropském parlamentu a že bude přinášet informace o tom, co se uvnitř děje a jaké procesy tam probíhají. Ano, telefon první ještě tady. Hezký večer, můžete mluvit. Ano, dobrý večer, zdravím. Dobrý večer. Zdravím z Palí Jugoslávie. Jenom jsem se chtěl vrátit k tomu holokaustu. Vlastně ve 30. letech byl hladomor v bývalém Sovětském svazu, kde to bylo to pod vedením Lev Davidoviče Trockýho a rodným jménem pana Bronsteina. A oficiální verze je, že zde zahynulo 3,5 milionu lidí
ale v roce 2003 se ukázalo, že to bylo přes 10 milionů lidí, kde se vlastně vypalovaly kostely, lidi tam byli vlastně odstaveni od jídla, byly vypalované pole. Byla to vlastně taková židovská válka proti křesťanům a bílým lidem. A o tady tom se vlastně, já si nepamatuju, že bych se o tom na škole učilo, o holokaustu nebo o druhé světové válce se učilo pomalu celý jeden ročník. A o holokaustu je ročně několik filmů. O tady tom jsem neviděl ani jeden. Takže to je taky jeden jako z faktů. A teď je otázka vlastně židů nebo sionistů obecně je největší síla to, že drží spolu, že si pomáhají, dosazují se do funkcí a tvoří kádry. A neměli bychom tohle teda dělat taky? Můj návrh je takový, já jsem to psal i Vítkovi do Skypeu, vytvoření pořadů pro nováčky, který vůbec nejsou zasvěcený do nějakého pozadí geopolitiky a šířit teda pravdu. Mm-hmm. Dobře, díky. Díky. Takže jestli to je otázka na Vítku, dřív, na Vítka dřív, Vítku, nebo na pana VK, prosím. Půjdeme to na pana VK, abychom opravdu zrychlovali a dali prostor dalším posluchačům. Tohleto, já děkuju za dotaz především, ale každopádně já tady musím pana posluchače nebo pana volajícího trochu vyvést omylu. Židé nikdy spolu nedržel. Pro boha, Židé mezi sebou vedou válku. Bratrovražednou válku mezi světovým sionistickým kaganátem a mezi takzvaným domem Jehuda, to znamená etnickým Židy. Krvavá, krvelačná válka, která probíhá už celé dekády. Oni nikdy nespolupracovali spolu, ale já si vím, kam pan posluchač asi mířil a on mluvil o sionistech, kteří mají v podstatě ve svých tezích takovou tu spolupráci a ochraňování vlastních zájmů. A především v těch tezích, kde pracují takzvané zednářské kádry. Jenže pozor. Tohle to není dobrovolná spolupráce. To je spolupráce na základě ritu, zasvěcování a podřízenosti. To je to, ten zásadní omyl gojů, že si myslí, že Židé spolu spolupracují. Ne. Oni mezi sebou mají hierarchii řízení. Tak důkladnou, tak precizní hierarchii, jakou si nedovedete představit. Na těch nižších stupních, na těch nižších kádrech jsou organizováni v Rotary klubech, ve vyšších klubech to jsou ty takzvané zednářské lóže, kde mají podsystémy vedení na jednotlivých stupních zasvěcení, ukazatele projektoru od 1. až do 33. stupně. Tohleto a nad nimi ještě je takzvaná vrchní nebo horní kabala. To jsou, zase nechci zabíhat do úplně podrobností, ale ti, kteří jsou takzvaně vrchní horní kabala, to jsou rohatí. Doslova rohatí. Sice obrazně řečeno, ale jsou natolik zasvěcení, že mají transcendentní prostup do procesů, které jsou už na jiné bázi, než je fyzikálně naše nám přijatelně vnímatelná báze. To znamená, že myslet si, že Židé mezi sebou tak nějak jako kamaráčovtujou a drží po sobě je naprosto, to je utopie, to je iluze. To znamená, že pokud máte pevné vedení systémově hierarchické, tak to vypadá pro goje zvenčí, že držíte spolu jako největší kámoši, není to pravda. Nikdy to nebylo. Takže pozor, nenechte se jako mást jejich procesy, tak jak oni se snaží, aby jakoby vypadali před veřejností. Pozor. Ale já věřím, že to dokážete pochopit a pustíme se hned do dalšího volajícího. Ano, který už tady čeká dlouho. Hezký večer, můžete mluvit, hezký prosím. Večer, to bylo hezký, jak se od mě pustíte. Tady Lenka, já jsem se chtěla zeptat. Na AFD ještě před rokem jsem našla z informace, nebo starý rok, že AFD souhlasilo s Benešovými dekretama, bylo pro jejich prolomení takhle.
A chtěla jsem se zeptat, jestli v tomhle tom nastal nějaký posun, jestli jako už změnili na tohleto názor. A v případě, že jsou stále pro prolomení Benešových dekretů, tak jak se s tím popere naše SPD? A jestli tohleto není taky hlavní nebo jeden z důvodů, proč třeba na setkání, který dělala SPD, vůbec nepřijel nebo nebyl pozvaný Orbán, nebyla pozvaná polská strana. Tak to by mě zajímalo. Děkuju. Taky děkujeme. Děkujeme. Já jenom doplním velmi stručně v rámci AFD, tak dva její europoslanci, kteří usedli v Identita a demokracie v té nové frakci ID, tak zpívali na bavorském sjezdu jižního křídla bavorského sjezdu, tak zpívali právě, a je to i nahrané, byla zveřejněna nahrávka, německou hymnu právě s tím zakázaným textem Deutschland, Deutschland, Ibn Ales, tak to zpívali oni a v podstatě prolomení Benešových dekretů ano je jednou z věcí, kterou prohlašuje bavorská sekce SPD, že chce prolomit Benešovy dekrety, tak já si teď nespomenu na ta jména těch europoslanců za AFD, kteří tu hymnu zpívali a kteří teď sedí v té Identita a demokracie, ale je to tak. Mimochodem velká část AFD, a to bylo zveřejněné i na Aeronetu spolu s fotodokumentací, tak je to pravda, že AFD, její velká část chce prolomit Benešovy dekrety. VK, co bys k tomu řekl ty? No tak samozřejmě, protože už jsme o tom několikrát hovořili. Takové to souručenství, řekněme té alternativy těch pronárodních frakcí tady v Německu, které se jako snažili nějakým způsobem spojit do nějakého jednoho subjektu, tak našli svůj domov uvnitř AFD Frau Kepetri. No, jenže, jak jistě víte, po skončení voleb tady v Německu, ona v ten den, když byly vyhlášeny volby, v den ohlášení výsledku voleb, tak byla svolána tisková konference, ona se zvedla od stolu a oznámila, že odchází z vedení AFD, odchází úplně pryč, Sparta je pryč, s Bohem a šáteček. Pro většinu lidí to byl naprostý šok, pro většinu voličů to byl úplný šok, nikdo nevěděl, co se děje, jenže zasvěcení věděli, že k tomu odchodu bylo nakročeno už dříve. Proč? Z jakého důvodu? No, protože volebním lídrem této partaje, jak jistě víte, byla vytvořena taková tandemová dvojice, nebo takový tandem dvou lidí. Alexander Gauland, bývalý kádr CDU a člen Rotary klubu, to znamená, je vám to jasné, a druhou spolušéfkou nebo spolušéfem partaje se stala Alice Weidel, bývalá zaměstnankyně a makléřka židovské banky Goldman Sachs. To znamená co? Že celá tato partaj byla unesena nosatými pány. No a co následovalo 3 měsíce po volbách? No, následovalo založení židovské pobočky a židovské frakce AFD, aby AFD nebyla označována za antisemickou, tak vytvořila AFD speciální divizi, speciální odnož organizaci své strany, která je určena čistě pro židovské členy AFD. To znamená, je hotovo. Strana je zglajšaltovaná, no a tenhle ten proces, kdo je Alexander Gauland? No, Alexander Gauland je člověk, který vycházel z onoho takzvaného kolova křídla CDU, nebo můžeme říkat trochu radikalizovaného křídla CDU. On byl zastáncem Benešových dekretů, tedy zastáncem takto. On byl zastáncem prolomení Benešových dekretů. On se teď k tomu nevyjadřuje, ale Alexander Gauland byl na straně těch, komu bychom dokonce měl i některé takové problémy, oni ho kritizovali, že má velmi blízko k bývalým SSákům, to znamená ještě jako potomkům a tak dále, to znamená má velice blízko k tomu, co tady se teď nazývá jako extremistické, extrémiš, takže oni chtějí tu nálepku za sebe nějakým způsobem jako smít, jako úplně smazat, že tam nic takového není. Ale každopádně je tam Alice Weidel, která je lesbička. Mimochodem, ona pracovala pro Goldman Sachs.
Takže to nemá nic společného s alternativou. To je, můžeme říkat, zednářská partaj od zhora dolů, úplně kompletně zglajšaltovaná kompletně. Takže jestli budou oficiálně, ano, bavorské křídlo prosazuje prolomení dekretu oficiálně, to oni mají oficiálně, celá AfD se k tomu zatím nehlásí. Zdůrazňuju, jako vedení AfD se k tomu nehlásí. Zatím jenom tedy to bavorské křídlo. Každopádně to je jenom otázka času, kdy se tyhle ty procesy přehoupnou do vedení celé AfD, no a potom to bude velice divoké. Na tak. To upozorňuji, to zdůrazňuji. Takže dáme prostor dalšímu volejci. Tak a vedení AfD to neodsoudilo mimochodem, mimo jiné, takže to už o něčem svědčí, že to ani neodsoudili. To už o něčem vypovídá, protože to není jenom problém AfD, to je problém konec konců i CDU a je to problém i CSU, Seehoferovy CSU, klasicky. Jeho bavorské křídlo je jedna ruka, to víš, Vítku, jedna ruka se sudeťáky, s Bertem Posaltem, Seehofer pečený, vařený na každém sudetoněmeckém sjezdu, tam sedí vedle něho hned po levici, po pravici. Takže to jako jo. Ale taky to není oficiální teze CSU. Oficiálně vedení CSU také nedalo nějaký požadavek na zrušení Benešových dekretů, jenom bavorské křídlo. Ale pozor, pozor na tady ty nuance, protože ani vedení CSU nijak neodsoudilo a neodsuzuje požadavky bavorského křídla. Jenom je jakoby neakcentuje je. Jo? Ve vlastní politice strany partaje je neakcentují, ale je alarmující, že to neodsuzují. To je opravdu velmi nebezpečné. Tak a zemští ministři, mimochodem CDU-CSU, tak se také nechali slyšet, že jsou pro prolomení Benešových dekretů, takže už se to pomalu dostává na tu vrchní úroveň těch hierarchie těch stran. Takže dáme opravdu prostor dalšímu telefonu, aby jsme to nestržovali. Tady je právě ve vysílání, tak prosím. Ano, můžete. Dobrý večer, rád bych se zeptal pana Vejka na jeho názor na puč v Sovětském svazu začátkem 90. let. Jo, to nebylo nikdy nějak zvlášť objasněno a mě by jeho názor velice zajímal. Děkuji. Mm-hmm. A můžete to nějak upřesnit? Ne, to není třeba. Není třeba, dobře. O co tam vlastně šlo, že jako Gorbačov, ano, Jelcín a tak dále, o co tam šlo? Děkuji moc krát. Posluchač z Olomouce, děkuji. Naschledanou. Naschledanou. No jistě, tak To by bylo na dlouhé téma, jenom velmi krátce. Po pádu Sovětského svazu, nebo řekněme v tom období, kdy se schyloval pádu Sovětského svazu, tak probíhal a byl dokončován půjč KGB, která chtěla zrušit vládnoucí úlohu takzvané nebo tehdy komunistické strany Sovětského svazu. To znamená, cíl byla likvidace všech řídících kádr. To znamená, to bylo řízené z KGB. No a v té době jediný, kdo v tom nebyl namočen v tom procesu, tak byli rozvědčíci od KGB, kteří nebyli v Sovětském svazu. Byli třeba v Německu. Vladimir Putin tehdy ještě dislokovaný v Německu. Chápete? Takže ti, kteří byli mimo, tak jako byli mimo. A ti, kteří byli v Sovětském svazu, tak se podíleli na rozbití Sovětského svazu a na sesazení Gorbačova. Potom oni ho internovali na Krymu. No to jistě víte, to jsou ty souvislosti, ty konotace, dosazení Loutky, potom Jelcina, pokus komunistů vzít si moc zpátky, potom ten pokus takzvaný převrat puč, který Jelcin potlačil vojensky, no to si také pamatujete, nebo doufám. Takže ano, samozřejmě to nebyl samovolný proces, který by proběhl někde z ulice, to bylo řízené KGB. Konec konců rok 89 byl řízený KGB. Pád východního bloku byl řízený KGB, kompletně celý, protože součástí plánu byla ona perestrojka, ale na ten KGBácký způsob. Ne ten pronárodní nebo socialistický, ale perestrojka podle vzoru KGB. To znamená rozbít systém takzvaného komunistického vedení, toho centralizovaného, a spustit neřízenou, mohutnou, obrovskou privatizaci. Takže takhle
bychom to mohli velice rychle uzavřít a pustíme hned dalšího volejícího. On to bylo asi všude stejné, stejně tak jako v Sovětském svazu nebo v Rusku byl Jegor Gajdar, že jo, Jegor Gajdar, to byl ten tvůrce té radikální šokové terapie, která vedla v těch 90. letech k masovému zbídačení ruských obyvatel, hyperinflace a tak dále. V Polsku to byl Leszek Barcelovič, Balcerovič tedy, bývalý vicepremiér Polska, otec taky šokové terapie polské ekonomiky z počátku 90. let, kterou provedl v duchu extrémního liberalismu a tak dále. Takže ono to, u nás to byl Václav Klaus, že otec těch také šokových terapií, takže on tam byli v podstatě garanté v těch východních zemích, středoevropských a východoevropských zemích, tam to bylo v podstatě pořád přesně podle toho kopíráku, jak si přesně privatizace, jak si říkal VK. Takže dáme další prostor dalšímu posluchači. Ano, můžete mluvit, jste ve vysílání, prosím. Dobrý den, jmenuji se Petra, mám dotaz, poslouchám vás tak po druhý, po třetí a prosila bych nějaký návrh, jak se nějaký stránky, nějaký knížky, jak se to zajímáte, jak začít. Já se také poslouchám, jsem toho hrozně hozená, tak aby se doporučili něco, tak úplně začít od začátku. Dobře. Tak děkuji, to nevím teda, co, jak si s tím zhostil. Dobrý dotaz, Petro, děkujeme, dobrý tak, dotaz. Tak, prosím, naschle. No, kde začít? No, to je, já nevím, tak existuje nějaký stránek, teda existuje nějaký seznam nějakých 42 stránek, ne, Vítku, kde je seznam takzvané alternativy, to si najdete na Google hned. To znamená, jsou takzvané ty v uvozovkách pro ruské servery dezinformační s těma všema nálepkama a já myslím, že určitě najdete spoustu zdrojů na alternativě, kde začít. Zase otázka, jako začít s čím. To znamená, co vás zajímá, o co se zajímáte. To znamená, zajímáte se o politiku, zajímáte se o analýzy, zajímáte se o zprávy, například rozhovory, nebo se zajímáte třeba, nevím, o zdraví, o alternativní medicínu, nebo jo, to je třeba prostě si nějak jako specifikovat, protože alternativa je široký pojem, zahrnuje mnoho oblastí, nejenom politiky, ale i mnoho dalších věcí, takže tady je velmi těžké něco radit. Každopádně my si můžeme pouze přihřát tu polívčičku, že? A můžeme doporučit, poslouchejte Svobodný vysílač. Tam najdete všechno z toho, co si říkal, Veka. Všechno tady najdou. To je trošku ješitní, To je to ješitné a já myslím, taková ta zdravá ješitnost, taková ta zdravá sebereklama je asi, myslím si, myslím si, že by bylo hloupé nás nezmínit, že? No. Ano, přesně tak. No, jako Babiš, jako Andrej Babiš nemůže sám sebe zmínit prý v těch svých médiích, protože by si sám dělal reklamu, oni by ho za to peskovali, tak, ale my to můžeme dělat, protože nás nikdo neplatí, tak. Ani ten Kreml, ani nikdo další, ale já v podstatě si myslím, že pokud slečna Petra, no paní Petra má ráda uvažovat o věcech jaksi v celku logicky, používat svůj vlastní mozek a své vlastní instinkty, své vlastní zkušenosti, tak už i sama je alternativní a v podstatě potřebuje nás jenom k tomu, abychom ji jaksi nasměrovali, poukázali nějaké úhle pohledu událostí, které se zrovna odehrávají a probíhají. A člověk si to tak nějak dá dohromady ty střípky, fragmenty těch jednotlivých událostí z jiných úhlů pohledu, než které jsou nám předkládané právě z pozice těch korporátních médií, tak to si dá do úhlu pohledu každý a každý si z toho složí jakousi svou mozaiku, jak to asi pravděpodobně mohlo být. Tak máme dalšího posluchače. Určitě a právě ho pouštím do vysílání. Hezký večer. Haló? Ano, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer. Já vás poslouchám už delší dobu a teďka se omlouvám, že nebudu mluvit k tématu, protože jsem si zapnul vaše rádio až teďka, když vás pozorně poslouchám už další dobu, ale chci říct jednu věc. Já jezdím za mojí mamkou do Vlašimi a tam jsem dneska měl docela pozoruhodnou příhodu o tom, že Stanley Merkel, to se jméno zjevilo asi 8 nebo 9 migrantů, kteří měli auto s českou poznávací značkou. A tento jev, který já pozoruju i v Praze, kde jezdí do nákupních center prostě evidentně migranti,
s českými auty nebo s poznávacími značkami a ptám se, ty musí, pokud někdo může mít příjemnou českou značku, tak asi musí mít trvalý pobyt. A je toho čím dál tím víc, a když už i ve Vlašimi tenhle jev se projevuje tak hodně, tak mám z toho obavy. Mm-hmm. Dobře, díky. Děkuji za info. Já bych jenom trošičku, ne, nechtěl bych vás nějak odradit, ale prosím příště foťte tyto věci, protože ono je fakt jako super o tom hovořit. Ano. Všichni o tom mluví, no, ale prosím foťte to i v té Vlašimi, když mi samozřejmě, abyste nebyl ohrožen, oni to nemají rádi, že jo, samozřejmě, jo, ale určitě. Jo, když budete svědkem třeba, tak to vyfoťte, třeba státní poznávací značku, to se potom může třeba hodit, jo. Určitě se pokusím, ale ta parta byla poměrně dost značně nepříjemná v tom obchodě a já už jsem potom teda neměl odvahu to fotit, protože mě sledovali na parkovišti. Takže určitě, zkusím ještě takhle točit video. Dobře, tak díky. Nebo cokoliv. No. Díky. Dobře, tak fajn. Děkuju. Možná, že vemu další telefon, ne? Můžeme zodpovědět, nebo na to chceš nějak zodpovědět? Tak dobře. Já vezmu další telefon, vemem to jedným vrzem. Jo. To určitě půjde. Hezký večer, jste ve vysílání. Prosím, můžete rovnou položit otázku. Dobrý večer, zdravím vás všechny i pana VK. Takhle, mě zajímá jedna věc. My, když jsme chodili do školy a klavírovali nám ve škole o tom, jaký je Sovětský svaz výborný a všechno, tak všichni jsme věděli, že to je lež prostě. Všechno ta mládež, tam snad nebyl nikdo, kdo by tomu věřil. Jo? Je divný, že dneska, že jsou takhle sfanatizovaný. Že tomu věří, hloupí, že tomu věří a já mám takový podezření, že tady dochází k podprahovým informacím, protože všichni ty mladí chodí se sluchátkama na uších, poslouchají muziku. Že tam možná jsou nějaký podprahové informace, které je k tomuhle vedou. Dobře, tak fajn. Díky moc, nashledanou za vaši otázku. Taky děkuji, nashledanou. Tak a teď už necháme odpovědět pana VK. No, tak já mám na to trochu jinou teorii. To na to není třeba nějakých podprahových signálů. To je zkrátka informační boom. To znamená rozmach informačních technologií. Dříve, před rokem 89, nebo můžeme jít do roku 95, 96, možná 99 ještě, než se jako hromadně rozšířil internet, tak jediný zdroj informací byla televize, rozhlas a tištěné noviny a časopisy. A kromě toho rodina. Mm-hmm. No. A proč to fungovalo tehdy, že děti ve školách se nenechali indoktrinovat a nikdo se nenechal zblbnout z těch dětí, takzvaně husákovských a ještě v dobách jakoby socialismu před rokem 89 a teď najednou to je úplně jinak. No, je to logické, protože když před rokem 89 třeba nějaké dítě přišlo ze školy, no tak hodilo tašku do kouta a šlo ven někam běhat nebo jezdit na kole nebo s kamarádama někde, já nevím, si hrát na vojáky nebo někde nějaký pískoviště, jo. A to byl volný čas. To byly volnočasové aktivity. Dítě rostlo a jediné informace, o kterých vědělo, že jsou nějakým způsobem oficiálně jakoby komunikované, tak o nich vědělo, že jsou takzvaně cinknuté. Že tomu nemá věřit. No ale kde to dítě se dozvědělo, že těm informacím nemá věřit? O těch skvělých sovětských svazech a všechny tady ty zářné úspěchy socialismu a tak dále, a tak dále. No kde to dítě se to dozvědělo? Doma, no, dozvědělo se to od rodičů doma. Mm-hmm. A proč? No protože ty rodiče byli jediným zdrojem informací. Ale dneska je to jak? Dneska nechodí děti pro informace k rodičům, k tátovi, k mámě. Ne. Dneska
zaboří a skloní hlavu do mobilu, do Facebooku, globalistického nástroje, do Twitteru, do Wikipédie globalistické a čerpá informace od tam. A podívá se na server mainstreamu, na Českou televizi, na tuhle televizi a čerpá informace z mobilního telefonu. A přijde domů a nejde ven na to pískoviště nebo nejde někam jezdit na kolo, sedne k tomu počítači, kde má ten internet a čerpá Wikipedii, influencery na YouTube, kteří mu říkají globalistické teze, různé kovy a Karly Kováře a tak dále, co jim říkají o, jak jsou špatné pro ruské servery, čerpá informace od svých vrstevníků, takzvaných influencerů na sociálních sítích. Už nečerpá informace od rodičů, ale z internetu, od influencerů, z médií, globalistických médií. Už to není ten rodič, který je hlavním zdrojem informací, který to dítě koriguje a říká mu, hele, v té škole ti říkají pitomosti a propagandu, tomu nesmíš věřit, to je takhle, víš, takhle to je. No a to dítě si to nemůže jako nějakým způsobem zpochybňovat, že nemá žádný internet, nebo nemělo žádný internet, nemělo žádnou Wikipedii. To znamená, co řekl ten rodič, to byla pravda. A proto ta kontrola fungovala, ta korekce fungovala těch informací. No dneska už to možná není. Dneska dokonce ty děti budou s váma jako s rodičem diskutovat a říkat, ale ty se mýlíš, to tak není. Kovy říkal na YouTube, že je to úplně jinak, že máme těm migrantům pomáhat, oni jsou to chudáci. Matko, ty seš úplně nemožná. Ty máš zastaralý názory. Takhle. Takhle komunikují s rodičem a dnešní mladí. Takže technologie stojí za těmito procesy. Technologie. No, dostupnost, to znamená takzvaný informační boom. To znamená, můžete získávat informace úplně odkudkoliv chcete skrze elektronická technologická média. To znamená, že i my díky tomu pouštíme vysílání a vysíláme rádia. To nebylo před rokem 89 vůbec možné. Je to jenom díky internetu. Stejně tak všechny servery, ať už je to Aeronet nebo všechny ostatní, tak jenom díky internetu, díky technologiím. Takže ono to má zase pozitivní stránku věci, nicméně i ta pozitivní stránka věci může být zneužitá nesprávnými osobami, globalisty a hlavně proti zájmům jednotlivých národů skrze výchovu na první priority. Takže bohužel, no, ale rozhodně to není podprahové. Můžu ujistit, že k tomu nepotřebujete podprahové signály. Děti jsou indoktrinovány skrze elektronická média, která mají v ruce, v mobilech, v tabletech a v počítačích a v notebookcích od útlého dětství. Od útlého dětství čerpají informace z internetových stránek a z YouTubeových videí od svých vrstevníků, takzvaných influencerů. Tím je to dané. Já mám obavy, že už dnes i ty rodiče už jsou infiltrovaní tímto způsobem, takže ani to už by nepomohlo v dnešní době. Co myslíš, Veka? Pokud jde o mladé rodiče, ano. Pokud jde o mladé rodiče, jo, mladé, ano. To znamená, ano, přesně tak. Dítě, takže tam, jo, tam bych tomu věřil, že tam už je takzvaně hotovo. Jo? Tam už není to. Ano, telefon právě není, proto jsem dal takovouto vsuvku, takže teď zrovna nikdo nevolá. A dokonce tu nemám ani žádný mail, nebo něco, oni moc maily neposílají, protože ví, že telefon to vždycky přebije, ale teď zrovna ani nikdo nevolá. No, tak co s tím uděláme, s tímto momentem, pánové? Tak to nevadí, tak. A už volá. Už volá. Plný, nebo respektive prázdný prostor, nebo volá někdo? Už volá někdo, tak super. Je to. Takže rovnou do vysílání, prosím, jste to zachránili teďko, tak prosím. No dobrý den, možná, že se budu psát hloupě a že řeknete, že to jsou nesmyslné otázky, ale já se chci zeptat, jestli ty cirkusový vedoucí, teda jak bych to tak řekla, celý ten svět, jaký je cirkus, co tak oni nikdy neslyšeli o božích mlýnech, jestli by pan Peka k tomu mohl něco říct.
že boží mlýny nějak asi utekly ze scény, nebo já nevím. Dobře. Možná to má otázka. Mně to tak připadá. Dobře, děkujeme moc a zajímavá otázka, prosím. No, boží mlýny, no samozřejmě, že boží mlýny, ale boží mlýny dneska nejsou brané faktologicky nějakým způsobem, aby měly vůbec nějaký vliv na nějaké procesy. To platilo v době, kdy jednotlivé rodiny byly silně věřící. To znamená, společnost byla silně věřící. Byly tam takzvané ty, můžeme říkat, tradiční křesťanské hodnoty. To znamená, takhle to bylo nastavené. V součástí vlastně toho byl i ten takzvaný katechismus, výuka vlastně víry a tak dále. A tam samozřejmě se dalo odkazovat na různé boží mlýny a tak dále, a tak dále. Ale to v dnešní době je zkrátka úplně někde jinde. Dneska se jedou jiné procesy, třeba výchova progresivního bělocha. To je proces, který je velice moderní. Výchova podpory LGBT, neziskový sektor, vítání migrantů, plivání na vlastní historii, přepisování historie. To jsou nové procesy, to znamená úplně jiné hodnoty, mimochodem. To znamená, to je stejné, jako kdyby třeba, já nevím, někdo přišel vítat chlebem a solí nějakou útočnou imperialistickou pozuby ozbrojenou armádu. A myslel by si, že chlebem a solí tu armádu zastaví. To znamená, to jsou úplně nekompatibilní procesy. No a ono se říká třeba jako na hrubý pytel hrubá záplata, ale to dneska není takzvaně už jako přípustné, konceptuálně přípustné. Dneska se to dělá jinak. Dvojí metr, to znamená takový ten dvojí měření, když, já nevím, migrant někde něco provede, tak se nic neděje. To znamená ve vztahu třeba k místnímu obyvateli, třeba ho znásilní, nebo tu ženu znásilní ten migrant, tak se to zametává pod koberec. No ale když je to obráceně, někdo se jenom otře slovem o migranta, tak je okamžitě hamáčkovým vnitrem obviněn z rasismu a z těch paragrafů gumových, těch dvou nebo tří, podněcování, ten druhý až ten třetí, co oni tak vymysleli společně s nosatýma na ochranu vlastně. Takže tohle to jsou vlastně jakoby ty hodnotové rámce, které jsou vlastně prosazovány a na boží mlýny už prostě se jakoby nehraje ani v rámci té výchovy, už se vůbec ani nehraje na nějaké boží mlýny. To je bohužel realita dnešní doby. Bohužel. Tak, další telefon už tady čeká. Hezký večer, prosím. Můžete mluvit. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, můžete mluvit, říkám. Dobrý večer ještě jednou. Standa z Moraví. Chtěl bych na pana VK jednu otázku. Jestli ví, že existuje celosvětové odbojové hnutí od roku 77, které se snaží tady tuto sebranku zlikvidovat postupně. A jestli o tom něco bude chtít o tom říct, aby se ukázalo taky světlo na konci tunelu, jako třeba, že teď byl zatčen Epstein a s tou pedofilií by se snad taky mohlo něco udělat. Děkuju za odpověď. Naschledanou. No, já přesně vím, že kauza Jeffreyho Epsteina je teď zase nově, už po nějaké době, asi po dvou letech, znovu zase vytahována na veřejnost, je to jakoby medializováno, nicméně, prosím vás, znovu, chucpe. Tam jde o to, že Donald Trump v současné době nebo v současné chvíli se snaží v podstatě mobilizovat jakousi volební základnu před nadcházejícími prezidentskými volbami ve Spojených státech, protože pozor, primárky a volební boj začíná už na podzim. Už na podzim začnou první kampaně ve Spojených státech, potom po novém roce tam jsou ty sjezdy, první volby tam budou a tak dále, tak dále. A poběží to potom až do června příští rok, kdy budou jmenováni noví kandidáti, tedy myslím, že za demokratickou stranu a republikáni asi primárky snad mít nebudou, protože Trump bude jmenovaný dopředu jako jediný kandidát, takže republikáni asi primárky nebudou mít. Každopádně
tam jde teď o vytváření informačního pole a informačního prostoru. Kauza Epstein je velice výbušná v tom ohledu, že okolo něho je napojeno mnoho demokratických kádr. Opravdu mnoho. A negativní vykreslování Epsteinovy kauzy poškodí především lidi okolo Joea Bidena, bývalý viceprezident Baracka Obamy a nadějný kandidát demokratické strany na prezidenta Spojených států. To znamená, současné procesy jsou na, řekněme, rozvrácení šancí demokratů a demokratické strany na úspěch proti Donaldu Trumpovi. Takže vy si, nebo snad tady není nikdo, kdo by si myslel, že by čekali tak dlouho s Epsteinem, než s ním vyrukujou zrovna těsně před začátkem primárek demokratické strany. To znamená znovu, musíte umět číst tyhle ty informace. Tam není nikdo, kdo by šel proti Židu. Tam nenajdete nikoho. Naprosto nikoho. Proč oni ho vytáhli? No to je kvůli tomu, že to je zase účelovka. Jak by řekl Andrej Babiš, je to účelovka. A proto já ani tak nějak nechci se k té kauze vyjadřovat, protože asi řešit účelovky zase bychom byli v podstatě, jako ano, můžeme o tom něco napsat, něco přichystat, ale každopádně toto je velice průhledné. Já myslím, že i čtenáři, kteří se zajímají o americkou politiku, tak by měli tady tu akci, nebo hurá akci prohlédnout, protože proč? FBI šla velmi dlouho proti Donaldu Trumpovi. Nic mu neprokázali ohledně koluze s ruskou státní mocí. No a Trump se naštval a chce teď začít všechny žalovat. Chce začít žalovat FBI a tak dále, a tak dále. To znamená, oni mají strach a oni chtějí vyjít Trumpovi trochu vstříc, trochu si ho udobřit. Takže vyjeli kauzu Epstein, aby trochu takzvaně sklidnili hladinu. Mluvil o tom i Alex Jones, že se jedná o víceméně věc, která měla být řešena už před 2 roky, ne teď. Taky on se ptal, proč teď? Proč zrovna teď tak dlouho? Takže sklidnění hladiny, aby takzvaně Trump nedělal problémy FBI, aby třeba nechtěl odvolat ředitele FBI a tak dále, dělat různé rekonstrukce a tak dále, a tak dále. To je velice komplikované téma. Každopádně, co se týče té organizace, zmíněné organizace, tak ano, ano, samozřejmě je o tom i, nebo zmínka v tom filmu Above Majestic, tam tom je řeč o té organizaci. Zase, mimochodem, velice ploché, to tam velice takové jako vágně pofiderní, že tam nejsou různé detaily, různé osoby tam nejsou zmíněny a tak dále, nebo ty, které bychom očekávali, že budou zmíněny. Ale to je jedno, protože ten film je i tak dost dobrý. Každopádně musíme dát prostor dalším volajícímu, máme 5 minut do konce 22. hodiny, takže abychom to stihli ještě někoho. No. Ano, už čeká. Z tebe vysílání, prosím. Dobrý večer, tady M. Mám na vás takovou otázku, trochu jsem si načetl a sledoval nějaký přednášky. Zajímavá kniha Dugin, Válka kontinentů, 30 let stará, tam v kontextu těch revolucí on rozděluje, že je ta atlantistická parta KGB versus Politbyro a proti tomu je armáda z GRU. Chtěl jsem se zeptat, jestli to souvisí s tou dichotomí židokřesťanskou versus indoevropskou civilizací. A kdo je teda nositelem, vy jste, jak byla ta přehlídka na Rudém náměstí, hovořil, že je dočasný mír teda mezi armádou a těmi Chazary. Jestli teda v tom případě GRU armáda, kdo je nositelem té pronárodní teze a současně to souvisí, jestli byste mohl charakterizovat, já vím, že je to hrozně zjednodušený, jo? Ale jestli byste mohl v České republice nebo v Čechy, už se to dovolím nazvat, po těch procesech tady nazvat, kde je nositelem pronárodních tezí. Já se domnívám, že pravděpodobně globalistická DVD armáda to nebude, jestli byste to mohl charakterizovat. A jestli ta moje hypotéza je mylná, klidně mi nasměrujte dál, budu si studovat dál. Děkuji za odpověď. Naschledanou. No, já děkuji za dotazy. No, to jsou velké dotazy s velkým přesahem. A ty 3 minuty ani nestihneme. Já bych tomu chtěl říct, že co se týče kdo je jakoby nositelem pro národních tezí, nebo té národní kotvy, obrazně řečeno, v Rusku, tak určitý signál můžete vidět při zahájení každoroční vojenské přehlídky 8. května
na Rudém náměstí, když začíná přehlídka a generál Šojgu stojí v čajce v limuzíně pod bránou, svatopetrskou bránou v tom průjezdu, a než vyjede k té přehlídce to auto, tak on se pokřižuje. Armádní generál Šojgu. To znamená, tam máte návod. Jinými slovy, armáda je držitelem národní kotvy Ruské federace. Není to civilní řízení, jak by někdo si mohl myslet. Je to armáda. Vždycky byla, mimochodem. Dokonce i za cara. To proto tak potom probíhaly procesy, že Beria a Dzeržinský a no samozřejmě trockista nebo celá ta kohorta okolo Trockého, tak likvidovali hlavně ty největší generály a tak dále, aby mohli proběhnout ty bolševické nebo bolševizační procesy, které potom byly později nazývány jako trockismus a ještě později po druhé světové válce jako procesy sionistické. Už tedy jakoby celoplanetárně, ale tehdy to byly trockistické procesy, které likvidovaly pro národní teze, které ukotvovala armáda. No a co se týče ruská armáda, no a co se týče České republiky, kdo je jakýmsi nositelem pro národního ukotvení, to bychom měli hodně tvrdý a těžký oříšek. Tohle to je otázka velmi těžká. Pokud by to měla být skupina nějaká, tak já o ní nevím, kdyby byla identifikovatelná, byla by viditelná, nebyla by tajná, tak o takové skupině nevím. A pokud by to měl být nějaký jedinec, tak ano. Nebo ne jedinec jeden, ale skupina jedinců, různých vlastenců, tak bychom našli mnoho a mnoho vlastenců, kteří ovšem pozor, nijak nejsou organizováni. V žádném subjektu, v žádném uskupení, v žádné politické straně, v žádném hnutí, ani v rámci nějakého internetového projektu nejsou zkrátka sdruženi. Proč, z jakého důvodu? Z mnoha důvodů. Nejčastěji je to kvůli tomu, že každý z těchto, řekněme, kádrů vidí priority někde jinde než ten druhý, a vidí i řešení někde jinde než ten druhý a ti ostatní. Teď otázka je, kdo z těch všech jednotlivých, řekněme, elementů pro národních kotev, kdo vlastně by měl být tím lídrem, kdo by měl mít takzvaně pravdu. No, to by bylo na dlouhou diskuzi, protože to vyžaduje studium těch tlustých knih, o kterých mluví neustále Valery Pjakin, a kádry, já bych proto spíš doporučoval studiu sledování informací, studium, rozbory, rozhovory se staršími lidmi, kteří pamatují, se starší generací, anebo, aby se neurazili, já řeknu tou nejstarší generací, samozřejmě lidé 70, 80, 90 let a výše, tak s nimi hovořit, a čerpat od nich informace, jak to bylo tenkrát, jaké byly hodnoty, jaké byly hodnotové rámce, jak fungovala rodina a tak dále. To znamená čerpat ty originální informace tehdy od těch skutečných nositelů původního systému řízení. A protože umírají, tak je třeba ty informace nazbírat co nejdříve, dokud to ještě jde, dokud rámec a formát času to ještě umožňuje. Jakmile se okno časové uzavře, už to možné nebude. No, ale to by bylo na jiné diskuze, jiné debaty. Musíme dnešní vysílání ukončit. Máme. A ještě tady máme, promiň, že přerušuju, jeden Pavel tady píše v interním četu, další čeká tady telefon, čeká. Posluchačka poslední. Dlouho. Neodmítneme snad dámu, nebo ano? Máme ještě prostor. Tak jo. Takže ještě z toho vysílání. Pokud nebudeme někoho takzvaně vymazávat z vysílání. Ne, v žádném případě. Prosím, máte prostor. Můžete mluvit. Dobrý večer.
večer, Eva z Prahy, já budu rychlá. Tommy Robinson apeloval na Trumpa, v podstatě žádal o záchranu svého života a své rodiny. Co myslíte, že může doufat od, z Trumpovy strany? Děkuju. Taky děkujem. No, výborně. Naschle. No, a děkuju, já děkuju. No, co může doufat? Tak Donald Trump především chce co nejlepší vztahy s Velkou Británií, které jsou momentálně velmi nalomené kvůli skandálu s britským velvyslancem ve Spojených státech, který v uniklém kapelogramu pomlouval Donalda Trumpa. Z toho skandál a nakonec musel britský velvyslanec odstoupit pod tlakem, protože to uniklo, že pomlouvá Donalda Trumpa. No tak vztahy jsou nalomené silně, ale nemyslím si, že jsou nalomené natolik, aby Donald Trump poskytl azyl Tommymu Robinsonovi, a to z toho důvodu, že pokud by tak učinil, tak by označil Velkou Británii za zemi, kde nejsou respektována lidská práva. A nemyslím si, že Donald Trump by až do takového kroku zašel, protože tím by automaticky zlikvidoval veškeré šance na jakékoliv obchodní dohody s Velkou Británií. Došlo by k obrovskému rozkolu, rozštěpení, jak pan Hamáček tam rád nazývá v tom dokumentu o štěpení národních tezí a tak teda národních tezí o štěpení, řekněme, politiky. Takže tohleto, já se na to spíš dívám jako na nějaký pokus spíš vytvoření tlaku na Donalda Trumpa, aby začal lobovat ve prospěch Tommyho Robinsona. Že by mu poskytl azyl, si myslím, že je nepravděpodobné, ale může zatlačit na britskou vládu, aby takzvaně vyvinula určitý tlak. I když v téhle chvíli, kdy on už je odsouzen, tak jediný, kdo může vytvořit nějaký tlak, je buď soud, by znovu zasedl a změnil by rozsudek, nebo by ho zrušil, a nebo by mohla zasáhnout královna, která má právo a pravomoc měnit a rušit rozsudky. Toto právo britská královna používá jen velmi výjimečně, zcela výjimečně, a většinou o tom nikdy ani není informována, pokud to právo je využit. Aby z toho nebyla nějaká reklama negativní ve vztahu k Westminsteru. Takže já to vidím tak, že Tommy Robinson bude nějaký čas ve vězení. Ukazuje se, že by to mělo být 19 týdnů, necelých 5 měsíců. No a zkrátka, až on z toho vězení vyjde, tak bude zkrátka za hrdinu a za politického vězně. To znamená, bude mít našlápnuto k výborné, vynikající politické kariéře. Mm-hmm. A možná i s tím je do budoucna někým počítán. Protože by to nebylo poprvé, kdy někdo, kdo takzvaně seděl, byl nakonec ustaven prezidentem, premiérem, šéfem, nebo dokonce králem. Takže to by bylo na jinou diskuzi, ale na to opravdu nemáme čas. Máme 22.06. Já se musím s váma rozloučit, s tebou, Pavle, s tebou, Vítku, se všemi našimi posluchači a se všemi čtenáři. Jestli mohu, to je docela škoda, protože já tu mám ještě jednu takový obrázek. Já nevím, jestli vidíš na Skypeu to, co vysíláme. Měl bys to tam vidět? A já bych tam pustil takový obrázek, který mi tady poslal. Čínské vojenské transportéry poprvé vstoupily na evropskou půdu. Píše tady posluchač, odkazuje na to, že to vyšlo na Autoforum. Já nevím, jestli to vidíš, co to má znamenat. Historický přelom mezi čínskými silami a armádou evropské velmoci není projevem agrese, dochází k němu z ryze preventivních důvodů. Do Německa se nastěhovala čínská technika i s obsluhou. Víš o tom něco? No, tak to je nějaká nová informace. Jaká informace? To je z dneška nebo z zítřka? Před devíti hodinami tady vidím, že to tady je napsáno, že to je. A je to na Autoforum na webu, nějaký Mirek Mazal to napsal, tohleto. Tak já nevím, co to je zač, ale je to opravdu zajímavý teda. Tak to je asi nějaká novinka, možná nějaké, já nevím, civilní, nějaké cvičení nebo něco společného. Nicméně, pozor,
Znovu je třeba si uvědomit, že k čemu došlo. Při zvolení Ursula von der Leyen, šéfku Evropské komise, vybudování vlastní jednotné evropské armády. Ano. No a jaká to bude armáda globalistická? To znamená, jaké hodnoty budou napojené? No, bude to armáda nastavená proti NATO. Konkurence Severoatlantické aliance. No a s kým vytvoří taková globalistická armáda souručenství? No logicky zase s nějakým globalizovaným partnerem. Čína by se možná nabízela, Rusko by se možná nabízelo. To znamená, může to mít nějakou takovou tu zvláštní souvislost, že to navazování vztahu i třeba na nějaké vojenské úrovni může třeba začít probíhat, ale jak říkám, teď jenom spekuluju, neslyšel jsem o tom, je to asi nějaká novinka, takže musím si to zkontrolovat a zjistit, o co se jedná. Každopádně já už musím končit. Loučím se tedy s tebou, Pavle, s tebou Vítkou, se všemi čtenáři, posluchači. Uslyšíme se zase za týden od 19 hodin a opět přineseme nová témata. Takže přeji krásnou dobrou noc. Já se také loučím, já jenom připodotknu, že přístav Pireus v Řecku vlastně je první bránou pro Čínu, protože ho na 99 let vlastní Číňané pronajmutý vlastně od řecké vlády a přístav Pireus je obří největší přístav právě v rámci takzvané hedvábné stezky jakoby do Evropy, to znamená, že přes ten, přes Řecko a potom přes bývalou Jugoslávii, Rakousko a Německo v podstatě bude prodloužena ta cesta z Řecka, která potom bude probíhat i v rámci Německa, protože 14 strategických letišť v Řecku má německý Fraport teď zprivatizované, koupené. Jo? To znamená, že to Řecko je úplně rozebírané, Čína, Pireus, teď 14 letišť strategických i třeba v rámci pevninského i ostrovních států Řecka má německý Fraport a tak dále. Tím se nebudeme zdržovat. Já se taky loučím, přeju krásný večer, příjemný poslech dalších pořadů Svobodného vysílače, hezký víkend všem a děkujeme hlavně starým i novým, nově volajícím posluchačům, kteří nám volali. A jsme rádi, že jste si nás naladila. Doufejme, že tak učiníte i příště, popřípadě třeba i ze záznamu, ale ten živák je přece jenom lepší. Takže příští pátek o 19 hodin jsme tu zase. Já samozřejmě každé pondělí, středu a pátek o 19 hodin. Takže zdraví vás Vítek, Pavle, děkuju, VK taky děkuju, milí posluchači, děkujeme za přízeň a přeju hezký večer. Já také moc děkuju. Mějte se krásně, naschledanou.